Tak. A teď... Jop. Jsme tam. Servere, zdravím. Čes práci, ano, ano. Po roce? Pene, ale rozumíme si. Pochválit kameru? Vypadá to dobře, fakt? To jsem rád. Hele, all praise goes... ne, česky. Půjčená, je to stejná kamera, co jsem používal předtím, než byla odcizena, ale s 16mm objektivem 2.8 světelnost stabilním a musím říct, že asi to vypadá dobře. Já jsem to ještě netestoval nějak detailně, ale více lidí už říkalo, že to vypadá fajn, tak já doufám, že ano. Ten úhel je docela fajn, zvlášť proto, když hrajem s Míšou. Tak, potřebujeme options. Audio, srazíme na 50%. Možná moc potichu. Dáme 75. A když tak mi řeknete... Headphones, a když tak mi řeknete, jestli to... No venku vítr začal tematicky, jo. Kdyby to bylo moc, ale já bych chtěl, aby ta hra byla relativně nahlas, protože ta hra je hlavní hrdina v tady tom případě. Tak. Jsme tady. Jsme tu, přátelé. Hraje nám tady krásně dramatický nový intro. A jdeme zpátky pokračovat v našem PKovském survival na obtížnost Stalker den 51. Už skoro 52. Jsme stále v Timberwolfu a pokusíme se dostat dál, protože naštěstí savey byly na cloudu. A to znamená, že nemusíme začínat všechno od nuly po odcizení kompů, takže aspoň něco, hele, little things. Putin nařídil příměří na 12 hodin, do oslava Vánoce. To se má jino, si to užijou. Krasno je, zdravím. Bádvo, dobrý podvečír. Díl z Vyrátoru na kosmologický důkaz? OK, tak já se o tom něco přečtu a děláme díl. Já mám pocit, že my jsme o tom už částečně mluvili, ale rozhodně ne ohledně konkrétně přímo kosmologického důkazu, jako spíš historie vývoje a rozsáhlosti vesmíru, takže proč ne, hele, proč ne. Dobrý tip, kryptobraze. Nicméně já dám teda resume a jdeme rovnou do hry. Ale zombák se nově se subnul. Díky moc zombáku. A mimochodem, díky moc zombáku za sub. Já jsem se dneska probíral víc Streamlabs s různýma nastaveníma Twitche a tak dál. Ok, vypadá to, že to ještě možná bude chtít, když tady to je docela cinematický. Docela plynulý. Ok. Jsem myslel, že trošku zvětším senzitivitu, ale možná to nebude nutný. Dobře. V skutečnosti mě docela gusta. Jenom co možná pak budu se vyřešit to světlo, protože ono mi trošku svítí do ksichtu a na Long Dark to není optimální. Na hovovku to nevadí, ale na Long Dark úplně to nevidím, hele. Jo, a já jsem tam zadal, abych se vrátil zpátky k zombákovu sabu. Dává to smysl? Ano, to je hezké. Jsem tam koukal na to, že tam jdou nastavit nějaký goaly, který se dá aktivovat jako mimo, já nevím, v rámci přímo Streamlabs. A v tuhle chvíli vidíte tam taky, že když se zombák, subnul, že tam je 192 z 200. Já jsem nastavil jako goal teďko 200 subů, protože se obrovský množství subů teďko přišlo po té nemilé události. A jsem řekl, OK, tak tam dáme, zkusím tady ten goal, prostě ze 191 na 200, takže teďko jestli i vy v tom, že tu vidíte těch 192 z 200, to je ta pointa, vlastně, jak to funguje. Já se snažím naučit, jak funguje streamování, tak snažím se každý den naučit něco nového, abych byl použitelnější streamer, řekněme. Tak, přátelé, to, co my zde děláme, kdyby přišel nějaký nový člověk a nevěděl by, na co se koukáme, pořád doporučuji, to i v názvu streamu, nechť si dá vykřičník hra příkaz a tam dostane nějaké krátké info i přímo s odkazem, takže abychom to nemuseli tady rozebírat úplně detailně, jsme teda v survival hře, kde se snažíme přežít vůči našim oblíbeným nepřátelům, jako je teplota, únava, hlad, žízeň, vlci, medvědi, losové a počasí samozřejmě, hlavně počasí. A intestinal parasites, který mě zase sužujou, protože jsem snědl predátoří maso. Tak a snažíme se přežít, co nejdíl. A dostat se do nových regionů, který přišli s DLCčkem, který naprosto změnilo vlastně pravidla toho, jak hrajeme tu hru. Tak,
Vidím je na telefonu výborně. Já tam vidím 8 do 200, to by se mělo dnes nějak hitnout. Tak jo, tak dneska máme goal dát 200 subů. To jsme nikdy neměli na tom kanálu, nikdy. Většinou jsme se točili takhle tý stovky, plus minus 10, teďkon jsme vyloženě poprvé u 200, takže proč ne, hele. Tak, přátelé, naše cíle. Vidíte, že tady mám hromadu věcí, suší se nám tady kůže, suší se nám tady vnitřnosti další kůže na přípravu. A máme cabin fever risk. Dobře, musíme ven, výborně. Už tady nemůžeme moc dlouho čekat, možná budeme rybařit. A pointa je, ano Ile, já se ti omlouvám, to tak asi bývá, viď? Já jsem si, a víš co je vtipný, já jsem si zrovna říkal, tyjo, začínám nějak v půl pátý, nebo něco takovýho, to Ile bude určitě někde ještě v práci a tam mi to dá sežrat. Normálně jsem na tebe myslel. Tak se omlouvám. Ale říkal jsem si, že by ses mohla tak nějak jako rozumně vrátit, takže když taky záznam, že mi to nakonec odpustí, že to možná tak hrozný nebude. Tak snad dobrý, hele. Snědl zvědátoří maso. Ne. Zvědátoří maso nespůsobuje červy, nýbrž halucinace a šílenství. To je přece zjevné. Tak, tady jsou všechny přečtené knížky. Kon. Dobře. Vidím dobře, že Midnighter pořídil 10 subů, aby vyřešil ten goal. Hotové. Je to hotové. Midnightře. Díky moc za to, že jsi daroval 10 resabů. Sabů resabů. Starkymu, Arangisovi, Rodney Ash, Tomík, Vandálek, Sveik Milan, Sakrafrak, Flouka, Tomisoka a Kikoro. To je, takhle se splní cíle, co lidi, takhle se to dělá. Ty bláho, dneska bude goal-oriented stream, takže lidi, díky moc ještě jednou Midnightře, seš blázen, máme splněný cíl. Ano, samozřejmě, jak píše Ally, jsou lidi nějaký sázky? To, co jsme tady dělali, tak jsou sázky, to je pro vás za body. Sadíte body na to, že se něco stane nebo že něčeho docílem. Cíle byly různý, jeden z nich byl, kolik patlik potká vlků. Jednoho až dva, tři až čtyři, více než pět, nebo kolik jich zabije spíš takhle. Napadne Patrika medvěd, jo, a na to sadíte svoje body a buď se to stane, nestane a tak dále. Uvidíme polární záři, jsme měli, to minule nevyšlo, bacha. Můžete si sázet na počet blizzardů, na první encounter, na cokoliv budete v podstatě chtít. Posouváme goal na 300, OK. Tak posouváme goal na 300, ale to nebylo úplně v plánu, díky. No počkej, ale v tom případě, to bych ale musel vidět, víte co, tak já to zkusím rychle. Už se nesázím, prohrál jsem tady 30k bodů. Já to zkusím rychle, lidi. Já se tady ještě rychle, než začneme. Protože jste prostě to rozjeli. Midnight je hodně dobrá práce. Já se rychle ještě podívám do Streamlabs a zkusím zjistit, počkej, kde ono to bylo. To bylo... Ty bláho, kde to bylo? Intromaker, Twitch Clip, ne. Typ, ne. A to asi ne, tipping, themes, overlays, cloudbox, ne. Merch, Twitch panels, emote maker, logo maker, intro maker. Social reminders, monthly tips. To taky není ono. Kde byly ty goals? Lore, nedobý večer. Ano, kamínka hoří, Eli, samozřejmě. A krásno, jestli vyzvedl filmový týdeník, přirozeně. Dobře, myslím na to. Tyjo, kde to bylo, ale Cheers, Superchats, to není ono, tip settings, tip page. Nepamatujete si, kde jsem to našel. Kez, čau, Míša dneska to, já dneska streamuju hru, která není pro dva, víš? Takže Míša dělá jiný věci teďko. A čau, já dneska hraju Long Dark, jsem sliboval už hrozně dlouho. Takže teďko jenom tady nastavuju rychle, ještě předtím než začnu ten go, a já to teďko nevidím. Víte co, to dáme někdy jindy. Řekněme, že teďko... Cílíme teda jakože na 300 neoficiálně sabů, ale splnili jsme první goal dneska 200, takže nechmeš to tak. Tak, to je taková survival hra, kterou tady hrajeme hodně často, víš. Tak, s tím, že... Výborná, doporučuji. Takhle jsou slevy, možná jsou slevy, vydali nový DLCčko, který změnilo spoustu věcí. Tak lidi, my jsme teďkon na světě zde, v Timberwolf Mountain. Nezapomeňte, že náš ultimátní cíl, kompletně s tady tou postavou, je dostat se zpět do Mr. Lake a přejít přes Forlorn Muskeg do Broken Railroad, odkud se dostaneme do nových lokací. Tady jsou pořád dvě nové lokace, do kterých se chcem podívat a samozřejmě se snažíme přežít cestu zpátky. Takže dnešní cesta bude z Timberwolfu do Pleasant Valley. Z Pleasant Valley uvažuju, jestli jít do Coastal Highway, Arvine, nebo jestli se rovnou vrátit do Mr. Lake.
Uvidíme, nevím, co je lepší, ale třeba pořád ještě nemáme pušku. Možná se rovnou vydáme do Mr. Lake, abychom se co nejdřív dostali do těch nových lokací. Takže teď samozřejmě otázka je, já jsem tady čekal docela dlouho, než se mi usušejí nějaký usušejí vnitřnosti a nějaký kůže, abych byl za A schopný vyrobit si luk a za B, abych byl schopný opravit si čepici z králíků. To byl základ. Tak. Dej tam lomeno gol a tam by to šlo nastavit. Fakt. Přežila tvoje předvánoční postava, zachránil tě mocný bůh Steam Cloudu. Lorne, ano, jsme v té předvánoční postavě. Respektive jsme v té nové postavě, ta stará, tam těžko říct, jestli ty savey někde jsou, protože bohužel fyzický savey těch starých, té staré postavy, kterou jsme hráli od začátku streamu, tak ty bohužel jsem měl zálohovaný na tom kompu. Takže fyzický save té staré postavy ze staré verze hry nemám. Je mi to líto. Byly roztahaný na dvou kompech, oba dva jsem přišel. Nicméně máme Steam Cloud save tady té postavy, což je aspoň něco. Troufl bych si říct. Sázky běží, výborně. Počkej, já se podívám jaký. Bude dneska polární záře po uzávěrce, ne dneska ani jedna, ano bude jednu noc, ano bude více než jedna. OK. Intriguing. Tak. Lidi, jelikož máme dopoledne a já jsem uvažoval, já tady sice nemám moc jídla, ale máme cabin fever, to znamená, že musíme vypadnout, abychom se nezblázili, musíme vypadnout tady z té chatky. A zároveň jsem chtěl ještě tak den počkat, než mi tady uschne dost materiálu, abych byl schopný vyrobit věci. A já si myslím, že bych chtěl udělat dvě věci. Za A, pomocí jedný tý kůže si opravit čapku, kterou mi potrhli vlci. A za B, vyrobit si luk. Do foroty, že jo. No, otázka je, já mám jeden luk schovaný v Mr. Lake, ještě se můžu bez luku pokusit dostat do Mr. Lake, ale problém je v tom, že v tu chvíli nemám efektivní zbraň proti medvědům. Jo? Když na mě zautočí medvěd, nemám nic. Lukem mám aspoň miniaturní šanci schopnost se bránit, bez luku jsem v pytli. Takže nemluvím ani o losech. Artemio, ahoj, mám nějakou šanci vyhrát, když tu hru vůbec neznám? Dost gambling move, ale Artemio, štěstí začátečníka, víš co, můžeš to tak brát. No přátelé, to co my uděláme teďkon teda je, že já tady mám furt to jedno medvědí maso, ale nemáme tady moc jídla, takže já vezmu tady ty dvě masa, který si uvaříme, zatímco budeme chytat ryby. Budeme chytat ryby, protože to je nejlepší způsob, jak se zbavit debuffu Cabin Fever, protože ta chatka rybářská tamhle na tom jezeře se nepočítá jako indoors, jako vnitřek, takže tím toho můžeme dosáhnout. To je teď první způsob, jak se s tím vypořádáme. Vezmeme si sebou nějaký dřevo. Takhle aspoň dvě dřeva. Máme nějaký maso, vodu moc nemám, ale vzhledem tomu, že asi tam rozděláme oheň, tak není nutný dekoný hrotit, troufl bych si říct. A pokusíme se vyhnout vlkům teda, jo? Jen gamblete, no, teďkon můžete, hele. Tak, co tady ty vlčiska, to jo? Nechaj mě na pokoji. Co myslíte? Ty vole, já se do toho musím dostat, lidi, doufám, že nebudu dělat chyby. Ale tamhle je jelen krásně, bohužel na ně nemám zbraně. Nic se nejstří je pistolí. Samozřejmě bacha na medvěda, klasika. Funguje všechno? Netrhá se to nějak nebo něco? Dejte mi plus vědět, protože poprvé hraju Long Dark na tomhle setupu. Tamhle jedno vlčisko už mě ucítilo, ale nestihne to. Tak. Jsme v bezpečí. Teďkon. Jak to uděláme? Jak to uděláme? To sem prdnem, prdneme sem i to dřevo. A asi bychom měli rozdělat oheň a nechat smažit to maso, ne? Myslím si, že bychom to tak měli udělat, tak. Tady jde v pohodě, výborně, to jsem rád. Chytáš dvě pistolí? Ne, na to mám vlasec a háček. Pistoli mám defenzivně proti vlkům. Na větší zvěř technicky za to může fungovat, ale rozhodně ne okamžitě. Medvěd se tím dá zranit, ale časem vykrvácí, ale rozhodně to nefunguje nějak úplně perfektně skvěle. Tak, dáme tady vařit to maso, to je na... Aha, 11 minut, OK, tak to je hodně rychlý, to asi nemám moc kalorií. A dáme vařit to druhé maso a to je na 45 minut. Jo. To znamená, že to vyřešíme tak, že já mezi tím vydlabu díru ledu. Vidíme, jak dlouho to bude trvat. Aspoň zjistím, jak dlouho trvá vymlátit díru páčidlem. Doufám, že ne hodinu, protože se mi nespálí maso.
Ne, pohoda. A dáme vařit vodu na 2 hodiny a jdeme chytat ryby. Výborně, povedlo se, venku se vyčasilo, koukám. Napijem se, protože nějakou vodu jsem ještě měl. Vlky nesmí zabít za ohrožený druh, tady ne, KSI. Tady nejsou. No to je medvěd nebo shooter, asi shooter. Jsme vlastně medvěda zabili, co? To byla ta medvědí bitva, co jsme měli. Medvěda se pravděpodobně starat teď úplně nutně nemusíme, já nevím, jak takhle se respawnujou, ale. Tak, to je 30 minut, to už nestihneme rybařit, aby se nám nevyvařila voda úplně. To znamená, co jsme schopni udělat teďko? 960 kalorií, 224 kalorií. To si můžeme dát to... hleto maso. To je jenom pár kalorií. Tady je ohrožený druh Patrik, přesně tak, no tady nejsou lidi, hele. Takže Patrik je ohrožený druh a vlku je neskutečný množství, zvlášť na tady tu obtížnost. A chce sebou tát ten swing kit? Jsem úplně jistý, já jich mám docela dost, možná nechci. Jo, budu muset přihodit další... No nebudem, že jo? Já nemusím nutně všechno chtít vařit a plejtvat dřevem. Tak musím tam přihodit větičku, to jo? A tam můžu úplně v klidu počkat. OK. A jdeme asi rybařit dál, než nám vyprší... A shit, nevyšlo? Nevadí? Ještě nám vypaší ten cabin fever risk, no. To se chcem zbavit tohle. Proč to stoupá nahoru, když jsem pořád venku? Nemluví? 2 hodiny fishingu, schválně. Ryby taky chceme, protože bychom tady chtěli přežít třeba ještě 2-3 dny. Čistě proto, že ryby nedávají parazity. To byla jenom jedna ryba. Asi bude chybět dřevo, dneska jsem ozdobil vánoční strom. OK. Tak to vypadá, že zvládneme ještě 2 hodinky rybaření. OK. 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 Teď už opravdu smrdím. Teď když se na mě vrhnou vlci, tak to bude fakt zlý. Kolik mám? 48 kilo. Stihneme doběhnout? Aniž by se na mě vrhnul vlk. Do chatky. Nope. Ano, shit happens. Ten mě jen tak nepustí. Jo, dva jste tady. OK. Ale co kdybyste si vzali tamhle jelena? Jeden z vás? Ne? Rybička? Rybička? God damn it. Kámo, dej si rybu. Nechce si dát rybu. OK. Tak nic. Au. To nevyšlo. To je už ani rybaři člověk nemůže bez kontaktu s vlkama. Ok, moje sprintování přetížený není úplně sprintování, chápu. A předpokládám, že jsem ho nevyděsil dost na to, aby zdrhnul úplně. Takže ten se ještě vrátí. Bojím se. Chodí kadit za bodu, jo. Chodí. A nepustíš mě domů, viď? Já bych rád domů docela. Teď přijde vítr, no? Máme to. To bylo trošku těsný tohle, já jsem nechtěl plýtvat nábojem a zbytečně
se nechat zaútočit na sebe. To bylo trošku děsný. Dobré mrazivé odpoledne, brady pusy. Nejde, Kasi. Bohužel nejde. ICD vede vím. Myslím, že by to stalo za otestování. Zeptejme se těch rybářů, co... Co rybaři v takovýhle dírách. Venku je hnusně, tak pojďme péct maso. Rybišty. Spousta rybišet. Tak. Kolik jich máme? Hodně. Tak jsem řádně přetížen. Ale už mám skoro vysušený další to. No výborně, můžeme upravovat. Cured gut, cured rabbit pelt. To vydrží hodinu a půl a 30 minut máme. 30 minut máme na udělání ryb. Jak dlouho trvá oprava ty čepice? 27 minut, to by mohlo být. Ty, ať to vyjde. Yes. Jako nová. No se povedlo. Takže opravená čepice, lidi, to je další progres dnešního dne. Dneska to bude, dneska to cítím. Dneska to bude parádní. Tak, takže si připravíme teda ty upečené rybičty. 444. 1200 kalorií máme jenom v rybičkách. No tak. Bombastik to není, ale... Lepší než nic, protože to potřebujeme, že? Ostatně. 23 minut. Já předpokládám, že ta hra je dost nahlas, ale můj mikrofon měl být o trošku víc nahlas. A já bych rád, aby byla atmosférická, takže... Pokud vám to nevadí, kdyby vám to moc vadilo, tak řekněte, já jí trošku slunem tu hru pro vás. Dovolím si nesouhlasit 4 měsíce, díky za resa, díky, ahoj. 4 měsíce práce na článku s Patrikem v podkladu. Ou, oh, a je hotovej, dovolím si nesouhlasit. Zajímavý, chci vědět víc. Řekni mi víc. Přesníme asi rybu teď. Když počítá, to je 900 kor. Jo, sníme rybu, to je těžká. Těžká a ne tolik kalorická jako srnčí, respektive jelení. A co? Trošku pokažený kontrast, koukám lehce, je přepalání tady. Brightness, to ohně, ale to nevadí. Tak, 13 minut. Rybička sem. Další rybička sem. Paráda. 7 minut. Jak jsme na tom se skillama, by the way? Jo, vaření už je na čtyřce. Ten ice fishing, no, máme na dvojce, rifle, firearms máme na dvojce, na to, že jsme ještě nevystřelili puškou, not bad. Mending dvojka, revolver čtyřka, no, oh, jako not bad, ale jsme docela, myslím, že skillově jsme poměrně dobře připravení na ty nové lokace. A je to hodně silné, musím se na to, co říkáš, aha, dobře, tak vteřinku. Vteřinku mi dej. Teď jsem to trošku stlumil, ještě možná udělám lehce, hele, audio na 70. A řekni mi, jestli to bude lepší, dičko. Trošku jsem to pro vás stlumil a stlumil jsem lehulince in-game audio. Takže snad to bude, teď je trošku vítr venku, takže to bude trochu horší. A neměl by to být takový pain. Uvažu. Dělám nějakou vodu ještě, jo, vezmu ještě jedno dřevo. Nevím, jestli fur bylo to nutné, ale... Děláme ještě vodu. A pak asi budu muset jít taky spát, jo. Jo, cured cut mám hotový a tohle mám hotový. Jak dlouho trvá vyrobit ten survival bowl? 5 hodin. Jo, 5 hodin, ok. To už nezvládneme v noci, ale uděláme to zítra, další den. Výborně, ten Jakube, to jsem rád, díky. Za kontrolu a dáme ještě vařit vodu. Potřebujem, tak. Hodina 50 ohně. Tady to už je taky skoro hotový. Pojď, rybiško. Výborně. A budeme ještě vařit tady ty. Navaříme co nejvíc vody, protože už mi tady dochází zásoba vody. Ať máme pro příští návštěvu a nějakou cestu na zejtřek taky a na to kraftění. Jo, mimochodem, vyřešil jsem ten cabin fever risk? Oh. Já ho nevyřešil. OK. Nevadí, přespíme tady a další neráno ho budeme muset vypadnout ven. No, to mi trošku kazí plány na kraftění, ale...
My můžeme zkusit vyjít ven, ale tam se obávám, že to bude nebezpečný s tím vlkem kolem. Tady okolo to není úplně safe. Už je noc? Už padla noc, ok. 15 minut. A ještě možná zvládneme 1,5 litra. Tak. Krásně vyšlo. Spousta vody. Wow, já už ani nevidím na ten shelf, jo? Ok. Co tmavý, co? Přemýšlím, jestli... to je možná tím vyšat. Koukám, kolik mi vadí to světlo totiž. Asi v pohodě. Cabin Fever je mimochodem docela dobrý film. Fakt? Ok. Monty, ahoj. Dobře. Znamená, že možná teďko jenom tady dropnu ty flašky a ráno je přenastavím. To nezapomenu jenom 3 litry dropnu. Ráno je srovnám na polici. Nějaký maso tu máme. Tohle ráno použijem. Ideál. Asi jdem spát, hle. Možná ten Cabin Fever nebude moc silný. To jsou vlci, já myslela, že mi kručí břiše. Ano, opa, to jsou vlci. A venku je blizzard. Takže dneska se polární záře nekoná, přátelé, na vaše sázky. Bohužel. Pojím ryby. Popiju vody. Ale polární záře zatím nikoli věk. Blizzard je mimochodem nejhorší forma počasí. To nechceme zažít blizzard, když jsme venku. Pořád trvá blizzard. Jak je možný, že by byla polární záře a zároveň blizzard? By tady publikávali světla asi, takže... Nevíme. Jsem minusuji tady u Patrika. To vyjde, hele. To vyjde. Já mu sebe nějaký kůže nemám. No nicméně nám to tolik nevadí. My dáme ještě tak... Víte co dáme? Fast time. A akorát vyšlo slunce a venku je pořád blizzard. Víte, co to znamená, lidi? Zažil jsi v Alpách naživo? Oh shit, ten Jakube. Musel být docela drsný. Neměl jsem tu čest zažít v horách bouři. Zažil jsem mlhu, zažil jsem hustý sněžení, zažil jsem v létě obrovský slejváky na horách. Ale nezažil jsem naštěstí sněhovou bouři teda. A výborně, už můžeme jíst medvědy. Už nemáme risk intestinal parasites. Nicméně lidi, jdeme, venku je hnusně. Co jdeme dělat? Vyrábět luk. Přesně, jak říkáte. Takže vezmeme si tady cured maple sapling. To je usušená větvička. Pak si vezmeme tady cured gut, což jsou usušené vnitřnosti. A to jsou ingredience, které by nám měly stačit k tomu, abychom... Počkat. Já potřebuju dvě ty vnitřnosti. To mi úplně překazilo plány. No to je špatný. Jako není to konec světa, ale překazilo mi to plány, no, nebudu lhát. No víte co ještě můžeme udělat? Můžeme si vzít ty ingredience na ten luk a přesunout se, až se zlepší počasí, do Pleasant Valley a tam ho až ukraftit. Akorát budeme náchylný medvědům. Bohužel. No me gusta. No, tady by vystačí tak jako nějaký základ, no, bomba to není. No. Dobře. To znamená, že nemůžu tady to dělat, co jsem chtěl dělat. Krucinál. Zkazilo všechny moje plány teďko. To se stává, hele. My se přizpůsobíme, víte jak to je, Čech se přizpůsobí. Takže když nemůžeme craftit a nemůžeme ani vyrábět nic, co bychom měli navařeno máme, tím bychom akorát plejtvali, knížky jsou přečtení všechny. Asi posečkáme, hele. Protože ona je zima, už je tady vevnitř.
To je docela dlouhý Blizzard, mimochodem. Jak dlouho bude trvat, než se usušují ty vnitřnosti? To bude dlouho trvat, to je 72%. Zdá se mi to, nebo to kleslo ze 73%, no to je blbost, ne? OK. OK. Ještě, že máme, ještě jsem byl rybařit, jo, už byl bez zásob. Jo, dobře. Zbraň mám vyčištěnou, nástroje jsou nabroušený, upravený všechno. Ty bláho. Ale šťastný luk se resabnul. 24 měsíců luku, nazdar. To jsou 2 roky. Máme 2leté výročí dneska, to je hezký. Čau čau, díky za resa. A? A? Počasí se uklidňuje. Tak já smrdím kvůli těm, jo, já mám 3 masa sebou, OK, hele. Priateli já nevím, jestli sebou vůbec si tahat jenom jedno, jo. Přemýšlím. Vážně ten vlk mě cítí. Kde on jako číhá? Tak otevřu dveře a on už jde ke mně, tamhle je. Já se budu muset zahnat nějak. Mi nedá jinou možnost, než ho zahnat, jo. Kruci, OK. Já o tobě vím. No tak pojď. Ale já nevím, kde, odkud přijdeš, kámo. To jsi mě trošku... Kde bugneš texturou? OK. Už tu lurkuju dost dlouho, to je pravda, šťastně lurku, to je pravda. No teda... Dobře, hele, udělejme přípravy, lidi. Když si vezmu další rybu. Na 640 kalorii, není žádná bomba na tu váhu teda. Jo, takže smrad se nezvýší, to je dobré vědět. Kůži tu nechám, vnitřnosti tu nechám. MREčko... Jedno záložní tu nechám. Já je hammer beru sebou. Že tady žádný PC, pokud vím, nejsou. OK, to nebyla špatná trefa. Vlčí genocida tady okolo jako. Neměl jsem to v plánu vlku, ale ty jsi mi tady nedal jinou možnost, no. Tak to máme první poměrně solidní trefu teda, jsem rád. Ale prostě těch vlků je na tom stalkeru jak neděláno, no. Takže, nábojnice, dřevo. Tady jeden na Že by to byla bomba teda, to nemohu říct. Vezmu si ještě vodu. Následně vezmu, ne, pilku tady necháme, sekerku máme. Heavy hammer vezmeme, já vím. Wood matches, tu necháme, tohle tu necháme, torch. Mám torch? Mám. OK. Co brousek? Dobrý, necháme. Firearm cleaning kit. Máme jeden. Dej tam ještě jeden. To tu nechám, to tu nechám. Storm Lantern tady nechám. Necháme tady zásoby pro potenciálního budoucího Patrika. A sekerka má 60%, 67, 82, dobře. Takže všechny tady ty věci tu nechám. Až se sem jednou krásnýho nevrátím. Tak. Jestli se nemýlím, mám zbytečně hodně, ano. Tohodle. Mám zbytečně hodně uhlíku, kterýma zakresluju mapu, takže 10 jich dám sem, to už je lehčí. No, ještě jich potřeba pak ten baťoch z losí kůže teda. A pokud vím, mělo by to teďkon být všechno. Čau Michale, ahoj. Je to chudák, já vím.
Konečně Long Dark, ano, Snape, ano. Přímo pro tebe připraveno. Tak jo, hele, lidi, jdeme. Máme s sebou připravené věci, venku není tak příšerný počasí. Trošku smrdíme, ale ho to musíme přežít a je tady hromada medvěda pro budoucího Patrika. Zavřeme, hele, to lano. A je tady lano, no. Necháme ho tady, až budeme chtít dobojovat, to není nutný. Nuže, chatko, posloužila jsi dobře. Nyní je čas. Mohl bych stáhnout ale aspoň toho vlka z kůže, ne? Když už není přemýšlená, ale to by bylo trošku... plejtvání a plejtvání. Aspoň kůže, kdybych potřeboval potenciálně budoucnu vyrobit kabátec, tak ji tady necháme sušit. Tak. A ok. Myslím, že mám táhnout sebou aspoň jedno skoro dodělaný Cure Gut, ale co to udělá? Proškat. A ok, jenom jedna čárka, dobrý. Tak jdem, je čas opustit region. Půjdeme zpátky do Pleasant Valley, do mého oblíbeného regionu. Který se sice jmenuje tak, jak se jmenuje, ale rozhodně neodpovídá ten název tomu, co tam opravdu čeká. Tam se pokusíme dostat zpátky v jednom kuse do... našeho farmsteadu. Ok, žádný medvěd, to jsem rád. A připravíme se na cestu na jih. Zkusíme se v Pleasant Valley dostat ještě do té vesničky, pomalu kempu na jihu. Pamatujete, jak jsme tam byli v té town hall, přespávali v té tělocvičně. Při hledání pušky, asi tak bych to řekl. V podstatě. Můžeme se najít pušku, ale tudy ještě ne, že jo? Ne. Tam a tudy. A možná tady jenom trošku, pardon. Sbírám s dovolením. Na potenciální oheň, který bychom potřebovali cestou. Že bych tady nabral břízku nějakou na šípy? Možná není nutný. Nechám ji zatím tady, ale naberu kůru na čaj. Tak. No, uvidíme, jestli se dostaneme dál než do Pleasant Valley dneska. Přemýšlím, jaký máme zásoby jídla v Pleasant Valley totiž. Nemyslím si, že nějak úžasný. Tam jsme sice taky sejmuli medvěda. Ale podle mě docela daleko. Mimochodem, není tady to popsaná lokace nahoru? Je, no, landing gear. A ona se není nutný tady zaznamenávat, ale... asi tečka. Tamhle je cesta do Pleasant Valley. Ano, vyjou. Dávají o sobě vědět, ano, správně. Myslím, že jsme nic nezapomněl teda. Docela dost jsme toho tady prozkoumali. Překvapivě. Já jsem v Timberwolfu chtěl původně jenom průchod do Eškanionu, ale... abychom sehnali batoh a mačky, který teda máme. Nakonec jsme prolezli docela solidní část lokace a... co jsme tuším, umístili jsme jídel, ano, já mám pocit, že jo, teď nejsem jistý, kde. Jo, to bylo v Eškanionu vlastně. Eškanionu jsme umístili, ano. Jinak musím říct, že na stolkra 50 dní zatím není úplně špatný. Myslím si, že bude ještě velikánský skok, jako on je rozhodně velký rozdíl mezi stolkrem a Voyagerem, na který jsme hrali předtím, tu obtížnost. Ale nemyslím si, že je tak velký jako mezi stolkrem a Interlooperem. Ten Interlooper je fakt brutální. Proto jsem si řekl, že zkusím toho stolka, protože mi přijde jako správná challenge. Ale ne tak extrémní, abych vlastně minmaxoval tu hru 24/7. Ten Interlooper už je brutus. A splnil jsem achieve na den, přežil jsem 2 dny a kousek na toho Interloopera, takže... samozřejmě jsem úplně zapomněl na naši oblíbenou věc, zmínit, že...
A když naše postava zemře, tak zemřela, protože tu máme co? Permadeath. Takže jakýkoliv riziko je skutečný riziko. To je ten adrenalin, který v tom spočívá. Ustalo počasí, bylo by fajn, kdyby to vydrželo. To bylo opravdu nejtěžší, to, že venku ti vlastně nikdy není teplo, jasně no. To znamená, že třeba tam není stav teploty jako teď, kde je vlastně neutrální teplota. Je pravda, že už mám jako hodně dobrý hadry, ale pravda je, že asi mám dokonce i hadry, který možná ani nejde na Interloper získat. Tak. Přešli jsme lidi do Pleasant Valley. Do další mapy. Do mý oblíbený mapy. Tak. Která ještě tomu blbě zakreslena tady sem. No, my se musíme dostat odsaď sem. Tak. Jsme byli u toho posedu, byli jsme u toho letadla, zkusíme tentokrát přímější cestu. A když už budeš ten na lokaci, to dami kasané, hele, mimochodem za A čau. A za B, já jsem chtěl nazbírat skilly a itemy, než se tam pustím, víš. Ale jako teďkon už je, teďkon už v podstatě jdeme tím směrem. Já si říkám, teďkon se vracíme do Mr. Lake a hned, jak se tam vrátíme, já přestanu hledat pušku, protože ho prostě budu operovat s lukem. Co se dá dělat? Pokud nějakou nenajdu náhodou, protože já jsem neměl to štěstí zatím, prolezli jsme x lokací a žádná puška. Takže já přestanu vyhledávat aktivně pušku a prostě půjdu. A půjdeme přes Mr. Lake, Forlorn Muskeg a Broken Raider do nových lokací. To je teďkon cíl. Už jasný. Tak, já se obávám, že nebudu moc naladno, protože jsem přetížený, že teď ano. Co vlci? Zatím dobrý. Takže, jak jsme na tom? Jo. Co ty naše rybišty? Rybišta číslo 1. Následně se napít. Tak, jak jsme na tom s tou váhou? 4,77. No. Pravda je, že nesu hodně věcí, ale některé věci tady fakt nechci nechávat. Lomeno nemůžu. To je jenom 600 kalorií, to je hrozný. Kolik mi chybí kalorií do maxu? Co když s ním prostě kus té ryby, jak tam to funguje tady? Jo, zbyl mi kousíček, dobrý. A můžem dolů. Aha. Oh really? Vážně? Pánové. Oni mi chtějí tu cestu zpříjemňovat, co? Ty bláho. Ta hra ví, že jo? Ta hra ví jakýkoliv kousek, co může. Tak mi zpříjemní. Takže tady už taky není bezpečno, jo? Říkáte, super. Tyjo. A tohle chci. No já smrdím vlastně. Oni mě cejtěj, oni za mnou půjdou, jak slepice po flusu, jo? Výborný adrenalový zážitek hned od začátku. To je skvělý. Co pak baštíš? Počkej, já teďkonce mám v zádech vlky, takže... To bude jako margotka. Teda, to bude jako marska. A co to je? Ne, to je dobrý, ne. Počkej, počkej, ne, děkuji. To je to nějaká tata? Tak mi polož někam, asi pak dál. Co tam je voda? Ne, ne, tam prostě ne, to spadne do té vody. Polož mi to na ten papírek třeba, děkuji. Jsi žodná, děkuji. Jo. A to je to, co jsi pořídila teďkon z toho rohlíku? OK. Děkuji. Dobrý, hm? A to je zdravý, jo, dole, relativně. Díky. To je jako jídlo před 5 rokama. Jo. Já nechci říkat v autě. Počká ten vlak venku? Co by si tady vzal toho Jelana spíš? Potřebuji zakreslit mapu. A prohledat ty auta.
Ale potřebuji, aby ten vlk zašel z mý stopy. Nic? Tam má šelena, kámo, on trhnul. Dobře, OK. Takže here we go again, jo? Au. To bolalo. Děkuju pěkně. Sprain ankle pain. Au. Ještě mám zásobit, jo. Mhm. Když jsme tady, tak si prohledat, že jo. Na základě se, já si myslím, že jdu správným směrem, ale nechci to cenit zas. Ty bláho. Hlavně únava, že jo, nakopává. Pavlo si, ano, to byl plán, ale jelen zdrhnul. Nechal mě v tom. Utek. Ty vole. To mohl být dobrý, ne? Tak co tady? Nic. Nic. Ale. She'd been hoarding those stims and hiding them in the piano. God knows why, deal with it? Aha, takže v tom baráku hlavním, v piánu, budou schovaný energy stimy. Ne? Počkej, to je to místo, kam chcem jít? Dobře. Mě gusta, že nechám otevřený. Tak to je dobré vědět, to... V piánu jsme ještě nic nenašli, ne? OK. Nechci. Nic. Ale jo. No něco vzadu jsem si nevšiml. Nevypadá to. Tam je zase vlk? Kolik jich tady je? Kristovi Braille. Jop. Jop. Tyba, jde s docela jistotou, zkusíme mu utíct, ale... Když to zkusíme, co když vlezu do auta? Aha. No tak já to počkám. Jdu správně. Jo, aha, vy taky počkáte. Mhm. Víš co, Sašo? So what? Já se tady klidně 2 hodinky pospím. Sebral jsem tu podušku, že jo, mám ji sebou. Mám sebou spacák, když tak, dobrý. Já se tady klidně zdřímnu. Něco bylo ve Varhany v tom kostele, ano, máš pravdu, Eli. Ale tady nám nastínili to piano. Tak jsou ty vlci odešli, nebo jak to je s nima? OK. Nope. Já tě vidím. Hele, tady je jelen, co ty na to? Jsi spíš jelena. Just saying, jako. Tam je nějaká ještě zřícení na to. Co bys zavětřil toho jelena? Co říkáš? Asi musíme za chvilku zapadá slunce, to já nechci být tady vydržanej. Ne? Dneska je to akční. Ten stalker je hodně akční.
Ah, shit. OK. Předpokládám, že tudy se pryč nedostaneme. Aha. Šlo by to nějak seskákat? Možná šlo. No. Tohle riskovat nebudu. Ah, kruc písek, dobře. Dobře. To zvládnem. Zvládli jsme horší věci. Jenom doufám, že tady se dá jít nahoru, aspoň nějak rozumím. Jo, nahoru jo, ale ne dolů. OK. This is it. Děkuju, pane vlku, fakt moc. Já už musím dobít, to jo. Jako ty náboje, mám jich dost, jo, ale ne nekonečno. Tak dobře. Bys to má určitě nějak vychýlil mušku. Ne, já jsem, netrefil jsem ho do hlavy teďkom, bylo to těsný, ale... Trefil jsem ho jenom do těla, no. Jenom. OK, jdeme správným směrem. Tamhle je ta druhá, takže my jdeme tamhle, jo. A můžeme to tady se sklouznout jak na bobech, s dovolením? V první řadě bych rád prosím viděl tohle. Děkuju. A teď? To asi bude trochu bolet, ale... Musíme to zkusit. Doufám, že tohle to není nějaká slepá ulička, já spadnu a bude to celý v pytli. Úplně to vidím. Yeah, fuck. Aha. Ono se vyplácí chodit po cestách z dobrýho důvodu. Yeah. Dobře. Hele, tamhle je ale šplh dolů. OK. Nestrácejme naději. Zatím je všechno v pořádku. Nic se nesmí spěchati. Jo, a tamhle zatím, tamhle je to silo lidi, tamhle chceme dostat, tamhle. Obávám se, že to je dost daleko na to, že za chvilku zapadá slunce, ale... I can see my home. Au. Tamhle je to lano. Fuck. No. Tohle je... Zajímavá situace. Tohle je... Ale řešitelná. OK, jdeme si udělat trošku parkouru, jo? Něco, co jsme ani na nižší obtížnost nedělali. Když už jsme ostřílený mazáci. Tak si to trošku dovolíme, jo? Wow, OK, tady ten je trochu těžší. Ty vole, trochu těžší, ten je skoro nemožný. Tak. Ty vole, jako kdyby strmej útes byl problém. OK, tohle možná trochu. Jo, já už jsem v textuře, aha. Tak, roll with it. Ty
Nic není překážka, když dostatečně chcete. Nic není překážka. Ok, tady je přece jenom lano, tak po... se šplháme po laně, jo, jako správní turisti. Tady dole by měla být ale malá chatka, jestli se nemýlím. Tady u toho šplhu dvojitýho. Pamatuju si to dobře, nebo? Nebyla tu někde? Tamhle někde vpravo? Co? Mám to vůbec na mapě, tady ten šplh nemám. Ok, jdeme kreslit. To slunce jak zapadá, ne? To. Aha. Yeah. Jo, aha, já už jsem... Už moly, ok, dobrý. Můžeme si dát... Mohlo by stačit... Nestačí? Ok, tak jinak. Furt to nestačí. A hned jsme udávali, dobrý. Jak cheater? Já normálně opatrně šplhám jako člověk, který by opatrně šplhal v této situaci. Maximálně sprain, přesně. OK, teď si musíme vzpomenout. Ale zajíček, několik věcí. Kdeže byl ten medvěd? Ale jdeme správným směrem, že jo? Jdeme. Zajíci, utíkej. Je tady ta chatka, je tady. Super. Myslím si, že tady v té chatce jsme ještě nebyli. A já uvažuji, jestli se vyplatí přespat tu. Já si myslím, že by mohlo. Nedal bych za tu ruku do ohně. Ale pojďme se podívat dovnitř. Myslím si, že tady to by mohlo být náš save point a možná nebude muset riskovat, jo? Je to nová lokace, super. Možná nebude muset riskovat průchod do... Snare, o, návnada. Teda, no jasně, past na králíky. Možná by nebylo nutné riskovat... Patušek. Cestu do hlavního stanu. To je pravda. Minimálně v téhle hře. Třeba já furt se potáhám ten svetr, který se neprozkoumal ještě. Musím zjistit, jestli bude užitečný v něčem. On je špatný. Tady sice vidím tušku, ale... Ha! Yes! Dobře. To zdá se být všechno v tuhle chvíli. Nějaký záclony a tak. Tady ještě A. Aha. Výborně. Takže čas je takovejhle. A my jsme zhruba tady. No, tyhle. Vyhodnotím hned. Co to bylo za sweater tenhle? Decent thin wool sweater. Je horší. OK. Je horší, to znamená, že já ho teďkon tady dropnu. Ne? Tak. A podíváme se ještě na chvilku ven. Já mám s sebou jaký jídlo. Dáme rychlej průzkum. Je, laň. Dobré vědět. Zabíjet ji nemusíme. Já potřebuji vědět, jestli se dostanu bezpečně ještě před západem slunce k domu. Nemyslím si to, ale zjistím. Jo, my jsme tady. Tyve, to bych mohl zvládnout. To bych mohl zvládnout, když nebudu kreslit mapu, OK. Let's roll.
Okej. Okej. Samozřejmě, že jdu proti větru, přirozeně. Vlci jsou tamhle. Jasně, že půjdu proti větru, to jo. Ještě abych nešel proti větru. Ano, je to moje milovaná destinace. Ten vlk? Vážně? Mě vyčmuchal vlk, ale jde po zajíci, to je dobrá zpráva. Tady bude těch vlků víc, no, ale... Tak, dobře. Musí být vždycky proti vítr. Už za chvíli, já se potřebuji dostat přes ten most tam. Okej, jdeme. Děláme to akční trochu. Tamhle už se ke mně řítí další vlk. Neuteču jen tak, no. Se dalo očekávat. Oni mají obrovský range tady na tom, na tyhle obtížnost. To je neuvěřitelný. A druhej, ty vole. Vidíte, jak už jdou za smradem. A já samozřejmě musím jít proti větru, že? Další laň. Oh, to snad ne. To si ze mě děláte srandu. To snad ne. Ty vole. Holy smokes. Támhle je můj cíl. A támhle jsou tři vlci. Jo. Čtyři vlci. Jediný štěstí je, že fouká z jejich strany. Ale nemyslím si, že to bude... Pět vlků? Pět vlků? To jsem za životě neviděl tady v té hře. Ty bláho. Jop, já vím. Já vím. Já vím. Prdět úplně ne, ale smrdím, protože mám s sebou syrový maso, víš. Ale jelikož fouká vyloženě z jejich strany, tak to necítí, super. To je jediný štěstí toho proti větru. Kdo zavřel ty dveře? Oh, shit. Oh, ty bláho. Yep. Proč mám tak málo syrek? Aha, jich mám hodně, okej, my bad. Shit. Trefíme to pod mě? Do ložnice? Měl bych to trefit pod mě, ne? Čekat. Kruci. Kruci, kde jsem vyšel ze schodu? Teď jsem se už teď, už jsem se ztratil. Kruci. No ale omdlít, jo.
Ještě kafe by to chtělo, no. Joha, já jsem šel blbě, dobrý. Kafe bude, tak. A jsme tu. Jsme v bezpečí. To je vítr, Jubiko. Ano, tady v tom baráku se hrozně mlátí střechou. Holy shit, dali jsme to. OK, OK, v pohodě je všechno. Hele, takže, co sníme teďkon? Asi tu rybu, jo to, tak tu sníme stejně, koukám. Ale sníme asi jedno toho medvěda, ne? Sníme medvěda, ať vyřešíme ten risk. Dostanu sice risk parazitů, ale je to to nejvíc, co si můžu dovolit. A zůstane mi ještě neriskantní maso. A jelikož je noc, a zase není polární záře, by the way. Jak jste na tom lidi? Kdo sázel na polární záře? Mě zajímalo, kdo tam seděl na to, že nebude ani jedna. Protože jsme hodinu a půl ve streamu a zatím nic. Pravdou je, že jsou dlouhý dny, uznávám. Ano, Agisi, ten medvěd, ten by tomu dal korunu, no, ale naštěstí tam nebyl, to by bylo špatný, no. OK, za chvilku svítá a... Ty bláho, to bylo, no jako, hele, já tady ty věci fakt dělám kvůli streamu primárně. Kdybych hrál sám, tak nemě zůstanu v té chatičce, v klidu se tam vyspím, ráno vyrazím, ale bylo to napínavý aspoň. Takže víme, že ta chatička je tady a šli jsme tudy přes tu... dolů přes tu řeku, no. Takže já zbytečně nějak blbec z nějakého důvodu. Já mám v hlavě úplně blbě zafixovanou tu mapu. Já vždycky, když vyrazím do Timberwolf Mountain, tak já jdu tudy, místo aby šel tudy. Samozřejmě, tady se musíš plhat nahoru. O to je to těžší. Tady to obcházíte, zároveň tam, kde máte... Tady je ta medvědí jeskyně, si nejsem jistý. Tady je? Tady je asi medvědí jeskyně, myslím. Nevím. A tady se tady je letadlo, že jo? Tady si myslím, že je letadlo. Jeskyně, tady je možná ještě medvědí jeskyně a pak se jde tady k tomu Hunter's Blind a doprava, jo? No. Jo, takhle, no uvidíme, hele, já asi možná dám pak nějakou pauzu na večeři, ale uvidíme, jak dlouho pojedeme. Tak, dobře, hele, máme lidi tady, co tady všechno máme, on už je jako nad ránem. A sice není světlo, ale venku už by mělo být světlo. Takže můžeme udělat nějaký věci, já jsem vzal tu knížku, přesně pro tady ty potřeby dole. Přečteme si jednu kapitolku z Practical Gunsmithing, abychom dělali rešerši a zároveň ušetřili čas. Tak. A už je krásně světlo. No už si můžeme pořádně vydechnout, nebo aspoň já, nevím jak vy. Dali jsme to. Jsme v naší základně pro Pleasant Valley, tady ten obrovský barák. Který, a teďkon schválně, jestli někdo postřehl, proč já mám tak rád tady ten barák. Uvažuji jen tak nahlas. Všiml se někdo z dlouhodobých diváků, proč mám rád tady ten barák? Proč by to mohlo být? Je to kvůli jeho stavbě? Je to kvůli jeho pracovně? Je to snad kvůli jeho vyrabovaným vnitřnostem? Je to snad kvůli jeho příjemnému obývacímu pokoji? Nikolivěk. Jak říká Tonda. Je to tento. Jsou to tato šestiplotínková kamra. Já mám pocit, že Eli tuší a já musím pro ty, kteří nevědí, tady za mnou totiž celou dobu něco bliká, možná jste si toho všimli. A já musím poukázat na to, že můžete vidět podobnost mezi tím, co vidíte nyní na obrazovce a tím, co nyní ukazuje na kameru. Musím ještě jednou poděkovat lidi, tady ten úžasný šestiplotínkovej sporák, co udělala Eli a spol. Teda Eli tady to udělala, že jo? V tom vašem krásném balíčku je prostě epesní. Takže dostal jsem k Vánocům takovouhle krásnou repliku mých oblíbených šestiplotínkových kamen, takže to jsou ona. To jsou ona. Tak. Mám z nich velkou radost. Velkou radost, Eli. A samozřejmě já nevím, jestli si toho Eli všimla, ale víš Eli, z čeho tady piju? Celou dobu. Z tohoto vrcholu termosky. Nijak obyčejné termosky. Je to The Long Dark tematizovaná termoska. já ještě musím pořádně vymejt, abych se přiznal. Já piju hlavně z toho hrníčku teďkom, protože jsem ještě, mě to napadlo těsně před streamem. Ale technicky za to už z ní piju. Takže tu máme i, dneska máme těžce tematický stream. Těžce tematický.
Dobře lidi, teďkon jsme tu, takže pojďme zhodnotit naši situaci. Medvěd se resabnul. Aspoň, že resabuje a nezabíjí mě. To je od medvěda hezké. Medvěde, díky moc za 4měsíční resab. Děkuji ti. Máme tady vodu, nástroje, military grade MRE. Tady to budeme sušit, abychom mohli udělat konečně luk. Což jsme trošku podcenili. Já jsem vlastně totiž z toho medvěda nespracoval skoro nic, kromě trochu masa, kterou jsem se přinesl. My bad, to znamená, že pokud chceme udělat luk, tak bychom neměli odejít i hned. Otázka je, chceme ho udělat teď? Tady máme maple syrup. Dáme ho sem. A uvažuju, právě tady mám také mréčko, jestli to sebou tahat. Co z toho tahat, co ne? Jestli mám něco poupravit, tak dlouho tady mám počkat a jestli si můžu dovolit počkat. To jsou takové ty velké otázky, že jo? Jerrycan, pry bar. Pro jistotu se ještě jednou projdu, jestli jsem si náhodou minule nevšiml něčeho. Jsem něco nemyslnul, ale obávám se, že něco jako puška bohužel je eluzivní zatím pro mě. Jo, tady můžu používat, tady to můžu zpracovat. A tady jsem nechával nějaký věci, jenom trochu. Ale hold puška prostě zatím ne, no. Nevadí. Nevadí. Pečení noviny. No, jo a tady... teď mě tak napadá, neříkal někdo, že upravili crafting. Já jsem někde četl, že upravili požadavky na craftění. Jo, no tady to jsou pořád potřeba dva, ale já jsem někde slyšel, že... Je to pravda. Na kožích z medvěda je třeba už jenom jedna kůže a ne dvě. Haleluja, konečně to odpovídá tomu obrázku, oni to fakt změnili. No ale to mění situaci. Je škoda, že jsem si nevzal víc těch vnitřností, ale to mění situaci. Počka. Já samozřejmě mám na sobě výborný kabátec z vlčí kůže, aby bylo jasno. No. Ale takový medvědí kabátec. On je teda těžký jak hovado, se musí nechat. Uvažuju. Je o 2 kg těžší. 4, 4, 60, 12. 6, 5, 80, 15. A ještě by mohl zahánět vlky, že jo? Tím smradem. 30 hodin práce. Dneska je ten den, zdravím. Ahoj, teď jsem přišel, taky používám termosku pár dní. Počkej, termoska už je ve hře? A nebo používáš termosku doma nějakou? Ne, tady tu speciální, to bych se divil. Já jsem myslím, že termosku ještě nepřidali do hry. Pokud nepoužíváš do svojí teda. Já tady jsem se nepodíval do toho. Není to trochu overkill na stolkra? Jo, ale možná, ale víš co. There's gotta be something useful in here. Ale jo, to jsem to potřeboval, takže beru. Evidentně jsem to neprohledal pořádně minule. Z ponožky, počkej, ponožky už mám dobrý všechny? Ponožky už jsem vytunil? Nevytunil, ne? Který jsou lepší? Ne, climbing socks jsou lepší než wool socks, ne? Takže bych naopak potřeboval climbing socks, ok, tak to zpracujeme na látku. Dobře. No, hele, uvažuju, co tady budeme dělat teďko. Jo, mám tady hromadu těch arrow shafts, mám tady emergency steam. Dobře, nebudeme dělat ten kabát teďko asi. To je zbytečně moc času. Tady to se bude ještě nějakou dobu sušit, kam jsem to dal sem. Možná není nutný zbytečně teďko ještě dělat ten luk. Já ho mám prostě v Mr. Lake a tam se dostanu relativně rychle, že jo. Protože můj plán je... Odsaď zajít sem, pak se vrátit zpátky tudy přes to údolí a jdem nahoru do Mr. Lake. A tady bych technicky za to nemusel potkat medvěda už. Když vlastně tady jsme ho našli pak. Víte co, je dopoledne? Ne. Musíme se rychle rozhodovat. Já rychle rozhoduji, že teďkon zkusíme výpravu. Zkusíme výpravu tam a zpátky. To znamená, co potřebujeme a co nepotřebujeme. Rychle, Patriku. Tady to nepotřebujeme drop. Knížku.
safety bereme. Nepotřebujeme, ty věci tolik nevadí, tolik nevážej. OK, uděláme to takhle. Kladivo si příště musíme vzít. Takže kladivo dáme sem. Přestože sem patří většinou jídlo. Sem umístíme pár věcí, abychom je zbytečně netahali. A uděláme rychlou výpravu. Lootovací. Tohle určitě potřebujeme. Nepotřebujeme tok-tok. Ani tok. Nepotřebujeme tok. Nepotřebujeme arrowheads, který když tak budeme zpracovávat tady. Tak, nepotřebujeme jeden cleaning kit, nepotřebujeme tohle. Hned se nám trošku odlehčilo, tady to si vezmeme komplet a tohle ani. To jsem nechal pryč, takže jsme komplet a máme relativně dopoledne, máme dobrou únavu. Myslím, že můžeme vyrazit. Doufám, že nás nepřepadne medvěd, to bylo smutné. Že jo, Tondo, já si myslím. A uděláme rychlou akci lidi, zkusíme doběhnout do té vesnice a zpátky. Motherfucker. Kámo, já na tebe nemám náladu. Co si o sobě myslíš, že tady budeš chodit a... Čím já můžu zahnat? Můžu po něm hodit šuter nebo něco pochodení, to se mi nechce. Co jako uděláš? No jo, furt. A jestli chceš, tak pojď se mnou, já nemám čas tady čekat na tebe. Chceš být hodnej pejsek, tak pojď. Kaj se ptal, jestli se můžeš ochočit velké jako technicky za to, když tě bude sledovat na cíl tvýho... cíl tvý pouti, tak jako by jo. Ne, já je nemám čím lákat, víš? Protože já nemám žádný syrový maso, už na sobě. Nemám žádný smradí, takže je láká už vyloženě jenom to, že existuju, bohužel. Na tuhle obtížnost. Já mám tuším jenom jedno pečený maso sebou a to jim je úplně ukradený. Jde už vyloženě po mně. Dáme si doslova road trip, jo, teďkon. Heartbreak Bridge jsme objevili, jakože v úvozovkách. No tak pohodně si chceš jít se mnou, kámo. Tyme nemám celý den. Je, tamhle je vlastně ta, tamhle je ta stodola, kde jsme ještě nebyli na tomhle playthrough. Podíváme se tam teď nebo potom? Spíš potom, když bude čas. Teďkon chceme do té osady. No, to je hezký, že jdeš se mnou. Si myslím, že než to prohledám, to jo. No, uvidíme. No, je to docela štrka totiž. Když člověk nesprintuje. Jako mohl bych sprintovat a to už by se nevrátil dnešní den zpátky. Ne, že by na tom extrémně záleželo. Držíš tempo? Držíš tempo, dobrý, tak pojď. Jedničku bude. Jo. U stolkra se počítá jakékoliv máš, co máš u sebe, fakt. Já přemýšlím, co mám u sebe, čko. Myslím, že jednoho jelena, no. Já nebudu kvůli němu jíst jelena, ty to je 900 kalorií. Já jsem blázen, ty kdybych vzal to jídlo. Dám mu svobodně šanci se rozhodnout, že mě nechce pronásledovat. Určitě jí využije. Ale tamhle jsou zajíčci, takže by se mohl chytit. Co? Ne? Tak ne. Mohl by, ale. Chceš chytit stopu tamhle? Tam takový krásný zajíček, co?
Tady máme tu druhou stodolu. Byl jsem už tady v tom playthroughu ty druhý stodole, já mám pocit, že jo. A ruku do ohně by za to nedal. Vlastně nebyl, že jo, co bych tam dělal? Myslím, že tam jsem byl v tom předchozím playthroughu a že si to pletu. Rybu nemám, tu už jsem snědl. Pokud... Jo, tu malou, to je pravda, tu mám. To máš pravdu. To máš pravdu. Necháme ještě chvilku jít s náma, ne? Máme společnost aspoň, v tomhle osamělém zmrzlém světě. Contemplation Bridge, výborně. Správná mlha dneska, to jo. Naštěstí klid počasí, ten. Tak jsem můj snět. Pořád je za mnou, ale. Pořád se mě drží. Teď mi nějaká část toho zvuku připomněla, ty jo. Ty Volkry z Half-Life 2, nevím proč. Už máš vaření na 5, ne na 4, hele. Na 5 to bude ještě chvilku trvat. Ale statečně k tomu směřuju. Mám 4 až čtvrtinu zhruba, nejsem si jistý, podívám se pak pětinu možná. Tak už by to nemělo být zas tak daleko. Myslím, že tamhle za tím velkým, za tou skálou, aha, tamhle další zleva. Za tou skálou už bychom měli být ve viditelné vzdálenosti od té osady. Už je skoro poledne, no. No, jako asi to zvládnem, pokud vydrží počasí. Časově. Uvidíme. Kdyby tam byla puška, bylo by to epesní samozřejmě, ale na to nespolíhám. Radši. Luka ber tak, že s tebou kratší 3 až 4 kysa. No hele, jako jo. Tak jestli, akorát to maso je takový k prdu, víš, když mi způsobuje rizik parazitů. Riziko parazitů. V tu chvíli najednou, jako na v předchozích mechanikách a na Voyager a s Cookingem 5 v pohodě. Bohužel jinak je to takový, no jako ta část toho kabátu, který už na sobě mám. Já vlastně toho vlka potřebuji, ok, vlastně na ty vnitřnosti, kdybych tady chtěl náhodou je nechat. A šít si pak kabát, že jo, z něj. To jo. Ok, už jsme u té osady. Doufám, že tam na nás nečeká další kamarád. Což je samozřejmě plně v pohodě možný. Tady do té osady jsem chtěl jít, no, těsně před polednem. Technicky za to, co můžu udělat, je můžu ho tady střelit a jsme v Thompson's Crossing, tak. Sem jsem se chtěl dostat. Já ale nechci, aby tady lurkoval upřímně, takže... OK. Tyhle, zase nic. Tyhle, ten měl tuhej kořínek, ale. Ten měl hodně tuhej kořínek, au. To bolalo. To je ta nevýhoda zatím, no ale bacha, bacha, Agisy, tady to už prej neplatí, wow. Změnili tu grafiku. Jo, počkat, mě to vlastně bolí. Starý kochám. Vypadá to nějak líp, to světlo. Protože bacha, to už neplatí. Cooking 5 už nezaručuje 100%, že můžeš jíst špatný maso. Bohužel, někdo na to přišel. A fixli to v uvozovkách, takže... To už bohužel neplatí. Což je docela velká krize, no, pro nás, co jsme na to spolíhali. Peaches, je tady docela dost věcí, možná tady něco nechám pro budoucího Patrika, ale dokonce to vezmu na základ, kdybych chtěl craftit věci. Tenhle ten, mi to fixit, takže to skutečně funguje docela kontrastně. Nepotřebuju teď lantern fuel si vezmu. A, přímě nevím. Radši používám ten
No, taky nepotřebuju nutně. Hledáme. No, platí, jestli to nebyl nějaký bug. No, nevím. Hodně lidí reportovalo, že se to už neděje takhle, no. Someone's stash. Yep. Okay. Čeká, ta šála neplatí? Ne, neplatí. Co? Jako ta druhá? Nic. Beru. Bylo tady ještě něco? Ne. No dobře. Tady necháme jako zálohu. A jdeme. Tady vysloveně napsané, že nemůžeš dostat, aha. OK, tak je možný, že dostal někdo bug, no. To je možný samozřejmě. Ale asi máš pravdu, no. Asi máš pravdu, že tam je napsaný. Tak. Prohrávačka, já samozřejmě... není nutný. To, co já doufám, je puška, upřímně, jo. Batoh ani nedoufám. Losí, ten vyloženě si nemyslím, ten lze najít snad někde na stromě vysící, ne, pokud to nezměnili, což je dost možný. OK, uděláme nejdřív zevrubní průzkum. Zevrubný, pardon. Zevrubný, spíš. Tam bude asi mrtvola člověka, že, toho špitova. A... Hele, plaň. Takhle kvůli mě nebo kvůli něčemu jinému? Nic. Let's find out. Správně depresivní pohled v rány jako stel. Ja, to jsou její stopy, dobrý. Nejsou větší stopy. Tak, prozkoumáme to tady pořádně. Začneme odzadu. Popracujeme se zpátky. Já spolíhám, jo, aha, tady je to zamčený, OK, tak tady ne. Poměl. Počkej, oni vlastně mluvili o pianu. Jo, ono je pianu vlastně možná tady, jo, ne, ono to je tam, to je určitě tamhle ten stash. Tak uvidíme, jestli něco bude v kostele. Našel jsi už někdy něco s autě postínitkem? Ano, přidali tam vzkazy, našel. To tam právě přidali. Thank goodness. Jo, to beru. Mě nevěřil. Knížky. Spousta knih na pálení. Šála. Další knihy na pálení. A to se zdá být všechno, pokud tady to není to piano, ale pochybuju. Počet loose board, to je ono. That'll come in handy. To bylo ono. To bylo tady to piano. OK. Tak to jsme našli. Ty energy s tymi ale pak někde necháme. Jak nenosím tolik, ale některý se budou hodit a painkiller se vždycky hodí. No to je dobrý. Tak to jsme splnili. To jsem právě našel, víš, pod tím snídkem. Můžeš najít jako naškrábaný vzkazy. A jeden z nich říkal, že se někdo schovává za pianem energy s tymi. Právě jsme je našli. Že nice. Tak, teď děláme tohle. Tak, no. Moc to není, ale OK. Jocelyn Cook, your memory lives on. RJ sent? He should have listened. Kde je to vysvětlené, že jsme se byli? To je vysvětlené. Ryan Thompson, beloved father. 1899? Jak starý je tady ten hřbitov?
I am Dean. Always and forever. Tady nějaký zmrzlík nebo hej? Pořád ta lani? Dvě? Ne, jedna. Tak, prosím, prohledáme baráky, co půjdou prohledat. Tváž nejde přejít? To je dobrý. Tvá zásoba. Už rodli jsem, jo, právě. OK. Takže ono tady toho bude docela hodně na prohledávání, no. Uvidíme, jestli tady nebudu muset přespat. Obyčejná kniha. Což jako nevadí. Nechceme. Další obyčejná kniha. Rukavice. Light shell. OK. Dobře. Tady toho bude asi nejvíc. Respektive nejvíc na prohledání. Tak uvidíme. No, přemýšlím, jestli necháme, asi necháme to, když najdu nějaký jídlo, tak nechám zásobu malou v té tělocvičně, který se dostaneme nakonec. Což třeba tady zrovna vidím tamatovou polévku. Přesně jak píšeš, jak jsi. Tak jsi. Tak. Velice úspěšný lov. Mám jednu tomatovou polévku. Nevadí. Co trouba? Čehož nic. Nevadí. Tak už to chodívá. Je prostě kouká se na někoho, kdo hraje Interloper a nikde není naprosto nic, všechno prázdné. No jasně, to mi taky přijde docela brutální. Že to vlastně vůbec není uspokojivý. Jo, to já vlastně nechci, protože já už mám Mission Workpants kombinovaný se sněžníma kalhotama. Kalhotama do sněhu, respektive. Ale jo, to vezmu, to je náš Ivermectin. Ivermectinu nikdy není dost. Ano, to řekl Patrik Ořenář, kdyby se někdo cukal ze smíš nebo ze zdravého fóra, že mám něco proti Ivermectinu. Nikoliv věk. Long Dark, jsem mu velice naklonil. Okay. Tak sníme to maso. Tak už by teda technicky za to po nás vlk neměl jít. Tak. Tady si myslím, že až na ledničku teda. To beru. Samozřejmě jsme to vyčistili. Čekička. Takže jdem. Tak. This stuff will come in handy. Yep. Yep. Další baráček, ten je menší. Pak je tam ještě jeden, pak už budeme do toho Town Hall. No já si myslím, že tady budu muset možná přespat, ale uvidíme. Beru s dovolením. Jo, tady je to vybílený, jo. Ale je tady dost dřeva a železa případně, dobré vědět. No, pineapple peaches. 6%. Chcela na to nechci, možná ty krabice ještě. Takže co se týče raw zásob, tak tady to není špatný. Teď upřímně nepotřebuju. Tak. Jo, jsem stavený přesně, no. To si myslím, že je právě fajn na těch nižších obtížnostech. Že to je takový uspokojivější. Minimálně to prohledávání z hlediska. Se casual hraní, no, řekněme. Ještě se podíváme dozadu, jestli náhodou, ale...
Auto nic. Podíváme se tady na zahrádku, zahrádkářství, jestli náhodou to něco není. Nevypadá to úplně. Island gardens for island people. Grow local. Oh. A nic. Ale. Dobře, to je na šíp, že jo? To se hodí. A další? Jsem netušil. Ty bláho. Jako je to něco, aspoň. Na té šípu ještě prohledáme tady tu marketovou část, pak prohledáme ten malý baráček a jdeme do té... Do toho velkého, do té town hall. Produce, jo jo. Farm fresh. Podívejte se, kam vás to ekologické farmaření dostalo. Přenesem to dovnitř. O, batoh. Prosím pěkně, 600 kalorií v 10, ve 100 gramech. Samozřejmě Minecraft tribute. Tak jo. Nic. Tak jestli souhlasím, ale já jsem ochotnej hrát třeba těžší obtížnosti, když to dává smysl tím, že to není jenom čítování pro oponenta a já. Takže třeba... zkusíme ho ohřát. Takže třeba když mám, já nevím, něco jako Civilization, tak to mě fakt nebaví hrát na vyšší obtížnosti, protože jediné, co to dělá, je, že oponent magicky generuje jednotky a to je takový, tak dobrý, vole, takže já nemůžu vůbec nic plánovat, protože jedno, co vím o oponentovi, on prostě najednou vykouzlí jednotky, ha, what's the point, že jo, potom. To se tak láme podle mě mezi obtížností 4 a 5, minimálně na 5. Myslím, že hraju nějakýho prince nebo co a King už mi přišel úplně brutální. Wonder if this is any good to eat. Oh yes. Takže pokud obtížnost třeba tady znamená méně surovin, se kterýma si můžu vystačit, jako horší počasí, hůř zvládám teplotu, díl mi trvá něco uvařit, jenom o trošku, víš? A je to takový, dá to vlastně smysl v rámci toho světa, tak s tím nemám problém. Ano, uznávám, že tady ty vlci jsou třeba docela přehnaný na toho stalkera, abych pravdu řekl, to je... Možná bych to trošku dialnul jako dolů, protože to je neskutečný jatka, co tady musíš s těma velkama dělat. Ale jinak si myslím, že třeba zrovna v Long Dark ty obtížnosti mají svoji hodnotu. Ale zdaleka tomu tak není ve všech hrách. Vezmu si je na látky. Obyčejná knížka. Já vím. Možná někdy. Platí ještě kód na VOD, jsem si teď založil už tam kód a nedává mi to, že platnost už vypršela? Fakt? Heliodore, to je docela dobrá věc, počkej, teda jakože měl by platit totiž, víš? Vteřinku, já si to napíšu tady. Tady mám věci k vyřízení nějaký. Tady si to dám. Kód. A chvátal resabuje, kód vlnky. Volt. Jak jsi to říkal? Kód. Platnost by pršel. Já hned ještě dneska večer napíšu mail ohledně toho, díky za upozornění. To nevím, to by se nemělo dít, taková věc. A chvátale, díky za 4 měsíce před resabu, díky. Tady jsme, jo, nebyli. Byli? Tady ještě. To je zvláštní. Já jsem stejně s nima chtěl pobavit, že bychom udělali nějaký krátkodobý eventy pro stávající zákazníky, že pro nový už to máme hrozně dlouho. A že by to chtěl trošku pušnout něco málo pro stávající.
OK. Co dost surovin tady je? To je asi všechno teďkon. Tak. Jony, za co to? Já díky za upozornění, hele. Tak a jdeme do... Zatím posledně, ještě ne za mostem, ale teďkon jdeme do posledního místa, což je tady... Už je odpoledne. Což je tady Town Hall. To jsou moje stopy, nebo? Asi jo. Jo, určitě. Weekly bingo at Community Hall. Wednesday 8 p.m. Když tady byla nábojnice, teda náboj, střela, já už nevím, jak jsem říkal. Když to byl náboj. To já si nepamatuju, jak to vypadalo se zavřenýma očima. Nice. Jsme v Community Hall. Zlová čepice. Vítejte, přátelé. Tady je to epesní. Ne, díky. Děláme rychlej scout takovej. Tady přespávám, když jsem zrovna around. Na první pohled to nevypadá. Já jsem právě myslel, že tady v tom pianu to bude totiž. Na první pohled pušku nevidím. Třeba ji uvidíme na pohled druhý. Ano, tady jsou ty druhý úžasný kamna. Začneme tady dávat dohromady zásoby. Který uvidíme na první i na druhou dobrou. Jo. Tak na první pohled teda pušku nevidím. Ještě to projdeme trochu pořádně. Nejdřív tuhle část. Nevypadá to. To jo, ale náboje tady jsou. Jenom tu není puška. Nikde zatím není puška. Nábojů mám už docela dost. Oh, nice. Zapět dobrý. Jo, to je dobrý loot, to je dobrý loot. No. Dřevo tu je. Kolik? No 12, dobře. Tyhle, tady je hromada nábojů do pušky, neříkejte mi. Že se tady nikdy nebude povalovat. Není třeba schovaná za... Ne, tam se dá dojít. Scrap metal. Není schovka v pianu, ne, to jsme našli už v tom kostele, hele. Tady schovka pianu není. Koukal jsem, není tady nic. Není. Bohužel vypadá to, že to je další lokace bez pušky, no. Ale aspoň to tady shromáždíme trochu, tady to vypadá, že by mohla být docela solidní zásoba. Tak teď prohledáme samozřejmě zbytek a... rozhodneme se, co dál. Něco tady určitě nechám, že tady je to celkem fajn pro budoucí zůstávání. Nic. OK. Něco vezmeme na základnu. Podpovědně jsem nechal skřínku, OK, podívám se tam ještě. Já to ještě pak udělám ještě jeden check, ono se to stává. Když člověk chce projít relativně rychle velký barák. Čiže pod podiem bývaly přihlátky, jakože pod podiem... Čiže to něco, co bych vůbec neznal. Nice. Všechny ty itemy mi zase něco připomínají. Co to asi bude? Tak. No už to únavou jsme taky pod půlkou, no já si myslím, že tady budu muset přespat. Nejdřív to prohledáme tady, já se pak podívám vedle. Nice. Teď tady tu část. Nejlepší je, že to vypadá jako obrovské množství lootu a pak si uvědomíte, že to je jídlo tak jako na dva dny. Možná na tři.
když se nebudete moc hejbat. A lednice. Is it food or... Okay. To jsem ani nečekal. Tak, ještě tady mikrovlnka. Nic v ní není. A tady jsou ty. No dobře. Pojďme to tady trošičku protřídit. Zbytek určitě vezmu. Ale uděláme tady trošičku. To je to tomato soup? Too heavy. Já vím. Proč to občas takhle nejde? Se řadit hezky vedle sebe. Tak, další. Granola bar, tady máme další peaches. To není špatná zásoba, upřímně. Není to špatný. Tak, a vy jste řekli, že jo, tady ty, jasně. To, tak ty jsem podle mě, ani nevím, jestli jsem je prohledával předtím. A tady to, když rozmlátím, tady jsou za těma stolama, jsou schovaný další skřínky, stojí to za to? To bych mohl zkusit, ne? Aby to za tím stolem je schována další. To jsem se chtěl právě teď zeptat. OK, hele, takže to znamená, že tady zůstaneme... Vypijeme tohle. Znamená, že tady asi zůstaneme do dalšího dne, protože to už nestihneme se vrátit jen tak. To znamená, že já se na to rovno tady připravím. Připravím se na to následujícím způsobem. Nebo radši, já to nebudu odhazovat. To znamená, pojďme, kolik to je. Jo. 38 minut. Aspoň tady bude nějaký dřevo. A... My, OK. Ale zkusili jsme to. Tak to jsem na Voyageru určitě neudělal. Tohle to jsem na Voyageru určitě neudělal. Chyba. Chyba chyboucí, no jo. No nic, to vypadá, že tady skutečně už nic dalšího nebude, takže docela solidní zásoby jídla. Počkat, tady ještě něco bylo, tady ještě. A pracovna. Ještě pohledáme pracovnu. Vida. Ale otvíráky neřeším moc. Jako mohl bych, já jsem někde viděl ještě... Nice. To se bude hodit rozhodně s tím množstvím vlků tady. Já jsem ale ani neviděl ten otvírák, kde jsem ho viděl. V jiném baráku ještě. A nechal jsem ho tam. Zde, že to je digitální fotorámeček? Asi ne, co? Cool. No. Solved. Pro teď. Mohl bych rozdělat, jak jsem na tom s vodou, rozdělat oheň a kvůli tomu masu jenom, že bych ho zpracoval. Tak ho rozděláme. Syrek mám dost. Si můžu dovolit. Vím, Agisy. Agis, promiň, já furt nevím, jak tě mám oslovat. Ale, já měl za to, že mám právě otvírák sebou. To je možná, že bych ho někde nechal. Podívám se. V první řadě jsem chtěl tohle zpracovat. A v druhý řadě tady mám skoro zničený, co to bylo. To je jedna věc a tohle. Tak asi možná bychom si udělali ty Rusty Pineapple Peaches, ne? Ať k něčemu poslouží, než se úplně zkazej. Jo, aha, tady ještě. Sodovka. Pouzy. Asi jo. No a teď jsem se chtěl podívat na ten otvírák, dobře.
Dobře. Ty vole, já ho vážně nemám. No tak ok, to se pak musíme vrátit pro ten otvírák. Ať už byl tady nebo v té chatce, no tak to jsem ho někde zahodil. Někde jsem ho zahodil. Podle mě v jedný z těch chatek venku jsem ho nechal bejt. Ne, zahodil, nechal bejt. Pokud nebyl tady teda. Jo. No tak to jsem ho nechal bejt v té chatce někde. Genius. Genius. Jinak samozřejmě už nespolíhejte na to, že jste zvyklí, že se někde něco spawnuje, jo? To už dávno neplatí. Protože překopali výlasičku ty savey. Teda ty spawny. No longer relevant. Nom. Možná uděláme ještě takový večer. Jop, to je skvělý. To jsem potřeboval. Dobrá práce, Patriku. Naštěstí máme... Ok, šet, dobře, potřebuju ty. To jsem potřeboval food poisoning. Jo, a teď potřebuji 10 hodin odpočívat. Dobrý. Dobrý, moc dobrý. Genius. Parazity do série, no nejenom parazity, já mám food poisoning a parazity. To je ta krása. Já si myslím, že jsem to nechal v té první chatce. Pokud mě paměť neklame, zjistím ještě. Ježiš, já jsem střevo. Nevadí. Antibiotika na food poisoning? Ano, prosím. Protože proto, neptej se, prostě protože. Tak. To je jak furt za zpochybňování logiky této hry. Jo, to jsem zjistil moje první dva dny, našel jsem zápalky a chcípnu na dehydrataci. Super. Tady? Někde jsem tady viděl otvírák. Někde si myslím, že jsem ho tady viděl. Třeba to byla jiná chatka, v tom případě využijeme tady svojí. Já vím. Někde byl vyložený na očích. Já ho nechal bejt. Ještě rychle tady. Možná to byla jiná chatka, nevadí, když se tam dojdem. Tady už asi nebude, to bude spíš v kuchyni, logicky. Ale! Kufr, toho jsem si nevšiml předtím. Nechci, děkuju. Dobře. Vermektin je všechno, přesně tak. Přesně Eli, ty jsi to odhadla. O, ta únava mě hodně vysává, co? Dobře. Já vím, že jsem muset lehnout, já jsem jenom myslel, že ten otvírák najdu rychlejš, než se úplně zhroutím, dobrý. Já musím hodně rychle si lehnout, koukám. Jsou různý zvuky. Bro, ty vole, vydrž mi na nohu ještě chvíli. Jsi mě trošku, tak mě děsíš trochu. Počkej. Kámo. Neumlívej mi tady. Oh shit. Fuf. Všimnul jsem si. Já už jsem dlouho neměl food poisoning. Jsem měl jenom ty parazity. A venku je blizzard. Záchodovou rů nechávám, tyjo, proč bych jí bral, já ji nepotřebuju. Já tady ty věci nechávám z hlediska longrunu, kdyby byla jakákoliv forma krize a já jsem doběhnul z nějakého důvodu do té chatky, tak můžu pít tu vodu. Takže já přemýšlím dlouhodobě o některých věcech. Ne vždycky dobře, ale snažím se dlouhodobě.
Čokoládka zažene červa. Tak. Jo, je to lightsaber, přesně. Přesně, právě. By se cokoliv pokazilo v budoucnu. No vydá, jako rybička, hele. Podívejte se na něj, jak se skoro usmívá. Jako rybička. Tak, to vypadá, že jsme teda nějaké lehké nesnáze přežili. A samozřejmě vypadá to, že ještě hodnu se nechat dospat, protože to vůd poizadník to trošku vyčerpalo. Cože jsem to jedl, to byla ta polívka? Ne, to byly ty pineapple peaches, hořád. Jako chápu, no. Tak už je skoro ráno, teda respektive mělo by být světlo, ale ještě je lehce tma, to znamená, že my už uvidíme na knížku, že jo, čím si zase pomůžeme. Že dáme další hodinu research. Krásně se nám rozední. No to je hezké. No a sice bez pušky, ale... Jo, prý to sem. A sníme, jo, to můžu sníst vlastně teďkon. Je ten fresh rabbit. Rovnou si asi dám nějakou banked plechovku. Řeším dva problémy najednou. Dobře, a rovnou teda vezmeme nějaké věci na základnu. Salty crackers. Pineapple peaches. Is it food or? Dog food. A rozhodně si vezmeme granola bar a rozhodně si vezmeme... pár sodovek. To tady necháme. Jako základ pro budoucího vracejícího se Patrika, protože ten strašně rád chodí do Pleasant Valley a určitě tady bude rád trávit spoustu času. Tak. A... vezmu si takhle. Vezmu si tři ty dřeva. Zbytek tu nechám. Dělám rychlej check. Máme teda hromadu zásob. Spacák, všechny věci máme. A vrátíme se teda zpět. Ještě teda cestou čekneme... cestou ještě čekneme ten jeden baráček za řekou. Samozřejmě tím směrem, o, tam tuď fouká vítr, takže si to užijem pěkně. Ale cestou zpátky, kdyby nám foukal dozad? Příjemné. No. Vlez, zatím jsem vás trošku zklamal s tou, když tamhle je vlek zrovna. Jako, že by se s ním chtěl rvát, to úplně nemohu říct. Zase je pravda, že ten vítr fouká vodní, takže... máme šanci... co? Když trochu poleze pryč. Se dostat nepozorovaný do té chatky. Cože? Jo, hlavně tady je zabedněná, takže tady do té chatky? Aha, dobře po mně, dobrý. A to je taky zabedněná, aha! Jo. Dobře. Já jsem tady chtěl prohledat vlku, ale musím všechno kazit. Chci písek už. Hromada dřeva. Auta tu jsou. No dobře. Kde seš? Tak pojď. Nechci vykonstruovat ani maso řešit. Zdržovák. Zdržovák pro mé plány. Ale aspoň to vyšlo krásně, že jsme ho na jednu ránu dostali. OK. Very nice, very nice. Tak proskoumáme ještě tohle auto a schránku. Já jsem myslel, že ty baráky jsou, že se do nich dá vlíst, no. Jo. Mám pocit, že nějak zvláštně buguju. Že se mi seká ten, jo. Že se mi seká postava z nějakých důvodů. Nevím proč.
To za to stálo. Tohle za to stálo. Tak to jo. MRčko v autě pohozený, jo? Mhm. Tak to jo, no. Dobrý večer, Altezo. Konečně sedím v klidu a jím, potom budu muset dokoukat začátek, jasně. Dobrou chuť přejeme. Dobrou chuť. Tak jdeme dál. Je pravda, že já bych mohl zakreslit mapu teda. Thompson's Crossing. Proč se tak zvláštně jituje? Kdybych byl lehce propalit do textury, mi přijde. Víte, jak jsem trochu níž? Přijde, že jsem lehce propalit do textury. Jo, já už jsem zakreslil třetí mapu. Genius. Nevadí. Tady jsem ještě nebyl? Musíme to kompletně projet. Tak, jednu vezmem, no. Já mám fakt pocit, že jsem trochu níž. Než bych měl být. Vizuálně. Tady je ten barel. Tady v tom autě jsem ale byl. Tak jo. Toliko k Thompson's Crossing, jdeme zpátky. A tam bychom měli mít připravený ten. Připravený ty vnitřnosti. A mohli bychom si udělat luk. Myslím, že hold necháme jeden záložní hotový luk. Ten si vezmeme s sebou a jeden záložní budu mít Mr. Lake. Proč ne, hele? Pro budoucí hraní. Tak a zkusíme se za A dostat bezpečně domů a za B prozkoumat ještě takovou tu po levý straně. Pokus dál je v lese taková... No tam bývalo pole původně, tam je taková malá stodola. Tak se podíváme ještě tam. Víte co? Připravíme se. Silničáři ještě nevyjeli, no ty asi jen tak nevědou, ale. Protože upgradely zvuky, ty. Jo, tady do toho auta jsem nalezl, protože mě vlk podnásledoval. Co pak tu máme? Noviny. Meh. Já vlastně beru spoustu látek, co sebou ještě. Proto jsem tak těžký. Nevadí. Tak. Nás čeká malinkatá odisea zpátky, ale ono oproti tomu celkovému, co nás čeká, ještě dobrý. Cílem minimálně tady té části streamu, to znamená třeba předvečeří, je zkusit, jak ukraftíme luk a pokusíme se opustit Pleasant Valley. A směřovat to už k těm novým oblastem, že už naše trajektorie bude směřovat výhradně k novým oblastem. Protože si myslím, že náš equip i skilly už jsou dostateční na to, abychom tam byli schopni přežít. Pušku nahradíme lukem, musíme nabrat teda nějaký skilly ještě na ten luk, protože to je docela dangerous. Takže konflikty s medvědy a losy budou stále extrémně nebezpečné. Ale co? Překvapili sníh, ano. V Kanadě. Možná kanadský silničáři tady to nepovažují za problém. Říkají, počkat, jako proč bychom měli uklízet silnice, pokud na nich není 5 metrů sněhu, jako. Jste zjíčkaný nebo co? Musí se nechat, že tady je skoro konstantně slyšet vlky, vítí vlků, teda. Okay, já bych mohl postupně zakreslovat tu mapu, jak jdu zpátky, dokud je dobrý počas. Nemyslím si, že by tady měl jít medvěd teda. To by bylo nešťastný. Co? Chodí tady medvěd? Mám, že ne. Snad ne.
Prohledáme tamhle to auto ještě. Tyjo, teď je otázka, nemám to vzít přes ty, přes tamhle tu? Ještě je šance, že by něco mohlo být tamhle v TT. V té velké stodole, po pravé straně. Tam je to sice nebezpečný, protože tam tudy chodí medvěd. Ale zase, co kdyby tam byla puška, že jo? Já si myslím, že to bude klidná cesta zpátky, já si z toho zase dělám ten nebezpečnou výpravu. Ale vy to asi máte rádi, co? Tak hlavně když je mlha, tak se nejsem jistý, v jaký přesně čas. Jo, tamhle je to dobrý. Jsem před cestou. Jestli by, abych tady to netrefil. Nic. Ale. Yep. Lorde, ahoj, je to story, survival mod. Survival mod, teďkon udělali jsme novou postavu, jak vyšlo to nový DLCčko. A jdeme na stalker obtížnost survival mod. Já jsem ještě nehrál story mod, mě ten survival prostě baví, takže třeba jednou někdy budu hrát i story mod, ale zatím to nemám úplně nutně v plánu. Se uvijou tady, ale tamhle je vlk nebo mě, byl to vlk? To je vlk. Jo. Děli si to těžší, Patriku. Proč? Ne. Jo, Lorde. Jsem rád, že tolik lidí oceňuje tady tu hru. Že oni vůbec ví teda. To je fajné. Tak prolezem to tady, jestli... Ale... Dobře, spray paint nechci, ale dokud si vezmu. S dovolením. No a pokusím se nějak rozumně bezpečně dostat do té hajdy, no ale... Hledejte medvěda na obzoru. To za A. Za B ten vlk nechce, aby na mě naběh zbytečně. Já jsem objevil se z jednoho youtubera, aha. OK. Tak. Dobře, jsme tady. Možná uděláme lidi, to jsem nechtěl, možná uděláme to, že zapálíme přece jenom ještě tu louči a ti za A doděláme a za B chci vidět do každého hru, abych tady něco nepřehlíd. Takže jdeme hledat. Dřevo. Jedna. Furt nemám pušku, jo? Takže puška ideál. Nic, ale to se bude hodit. Hodně hodit. Stasis Grape Soda tu necháme. OK. Nepotřebuju. Scrap Metal. Mě nevyšlo, pardon. Zkusíme teda projetušit ty šuplíky. Jako dole bych mohl mít hodně velký štěstí na pušku, ale přímě jsem ji očekával spíš ta... Tak to se mi stalo poprvé a jsem rád, že se mi nic nestalo. Hele, kladivo. No cool. Takže víme, že tady je kladivo. To bych tady měl zakreslit na mapu, že tu je nářadí. A musíme to někam zapsat. Kladivo v Pleasant Valley. Hele, note left behind. Rifle cartridge, ale zase žádná puška, že by? Jaká to... Ale jo. Jaká to záhada, co? Zase nebude puška, přestože tady hromada nábojů. OK, další. Dřevo. A dřevo. Možná něco bude v těch bednách. A jídlo. Puška žádná. To jsme prostě všechno. No, tak jsme to zkusili. No.
vezmu jenom proto, abych ji dal někam na viditelné místo. Nevím, jestli má smysl se s tím tát teď. A nahoře jsem ještě něco neprošel, nebo tam jsem prošel všechno. Ty skřínky jsem neprošel. Protože jsem spadnul. Medvědi, jo. Víte o tom, že v minulém nebo v posledním streamu jsme měli takový obrovský boj u medvěda, který jsme si imulili. To jsme odehnali asi 20 vlků od jednoho medvěda, jo. Jsme zastřelili. A já jsem docela rád, že nejsou okolo upřímně. Jako bez těch zbraní. Notarka. Mít pilku. As a plant goes to seed in the fall, a period of hibernation sets until spring. As it weather warms, plant seeds into loose soil with plenty of sun. Keep moist but not wet. If the final frost has not passed, keep seedings indoors at night. As a single shock of cold can stun, if not kill, young plants outright. Spread plantings over the several months to keep producing into the fall. Green leafy vegetables will survive the following winter indoors. Díky za radu. Juldrala tady necháme. No, Kanada, víš co, no. Není to USA, no. Aby byla puška v každém autě. S automatickýma zbraněma v každý druhý stodole. To by bylo vtipný, no, to jo. Extrémně velká šance najít preprst, když bude hromada automatických zbraní a ta hra bude najednou úplně o něčem jiným. Jo. No dobrý, hele, to jsme prošli. Jediný co, já jsem docela přetížený a myslím si, že by stálo za to to tady někde vyložit. Tady. To znamená, že tady nechám nějaký základy. Já tady asi nechám jeden cube, když sampling, kdybych chtěl někdy potřeboval to, dělat šípy ještě tady. Nebo aspoň jeden, pro krizi. Necháme tady taky tohle pro krizi a... Tak jedno pití pro krizi. Tak. A dřevo tady vlastně je. Zbytek beru. S sebou. Tohle pak zpracuju, dobrý. No, tak zkusíme vylízt ven. Doufat, že nás nic nenapadne teda. Olavko, zatím nebyla žádná. Jo, a co ještě potřebujeme počkat? Shit, kolik těch vlků tady je. Ok, jdeme zpátky na tu silnici. Jdeme radši zpátky na silnici, nebudeme to pokoušet. Zkusíme se podívat ještě tady těm zničeným částem. A jo, dva jsou tady, ok. A tady asi nic nebude. To nevypadá úplně. Jsou moje stopy, dobrý. No a pokusíme se dostat bezpečí domů, to jo. To je plán. Budeme se držet plánu. Battle for Dead Bear, ano. Slavná to bitva. Od tedy se kopec volá Fallen Bear Hill. Je to tak, no. Akorát ten zůstal za náma v Timberwolf Mountain, no. Krásný to je len. Bohužel nemáme nic, co by ho zabilo teďko. Jako, asi kdybych ho hodně dobře trefil revolverem. To bych měl šanci, že ho trefím na... Tamhle jsou taky vlci? Krucina, oni se přemysťují fakt... Nepředvídatelně. Jsem tady chtěl zakreslit mapu a... A prd? To je vyloženě těžký survivor run tohle. To bychom jako doslova.
Tak uvidíme, jestli ještě bude čas a síla prozkoumat to tu barn po levé straně silnice, jak jsem říkal předtím, ale těžko říct. I v reálu bych docela potřeboval vodu, to já jsem trošku podcenil s pitím. Což bych neměl, protože teďkon s Míšou hodně cvičíme a to tělo vyžaduje úplně jiný příjem hydratace. Napil bych se, se budu muset dojít pro vodu. Trče bývají šípy, fakt, tak pozdě. Hele, laň. Ale tak upřímně, ale dobrý pro další playthrough, vidíš, to mě nenapadlo. To mě nenapadlo, přitom jsem to určitě někde jinde. Kde jsou ještě jinde terče? Já mám pocit, že jsem to někde jinde sebral takhle. Si myslím, že tam jak slyšíme ty vrány, tak tam je někde ta barn. Je to tak? Jo. Potom se ještě podíváme. Ale to není to, co jsem myslel, nebo jo? Nebo jo, asi je? Vypadá jinak, než si to pamatuju tady. Zvláštní. Hle ho nebožáka. Hehehe, boj. Chci říct. Pak je. Nice, tak tady bych to nečekal. Vyloženě jenom odbočka, kterou jsem chtěl udělat random bokem. A našli jsme jí. Našli jsme jí. No tak teď už. Teď. Už nás nic nezastaví. Teď už nás nic nezastaví. Po kolika hodinách? Ale hodiny nevím, ale vím, že to bylo... Vím, že to je přes 50 in-game dní. A několik lokací. A našel jsem pušku konečně. No je potřeba ji vyčistit. Takže teď v první řadě musíme opatrně dopravit do naší základny. To je teď nejdůležitější. Vidíte, že jsem docela solidně přetížený. Takže půjdu opatrně, asi musíme počítat, kdyby náhodou medvěd. Jo? S vlkama si nějak poradíme, nábojů do revolveru mám dost, ale medvěd by byl problém. Takže uvidíme. Michale, je to tak? No možná když nekoukáš, tak se dějí dobré věci. Víte co? Já ji teďko nebudu čistit, jo? Ale kdyby náhodou. Kdyby náhodou došlo do tuhýho, tak ať ji máme připravenou ke střelbě. Je šance... Je šance pak, že se vám zasekne, tuším, mně se to nikdy nestalo. Ale když máte neudržovanou pušku, tak si myslím, že existuje šance, že se vám může zaseknout. Já fakt pocit, že jsem nějak zvláštně nízko. Bylo to tady San Stefane v... Takový malý barn, kousek tady od mostu, který je blízko tý hlavní, toho hlavního homesteadu. Normálně tam ležela uvnitř na sněhu. Krásně odpočívala a čekala. Nejlepší je, že prostě jak oni randomizovali ty spawny, tak teďko je to vlastně překvápko pro každýho, kde co najde. Ti, co vždycky znali všechny spawny, tak se byli teďko hození. Já si myslím, že to je dobře, že to udělali. A to jsem zdaleka nebyl jeden z těch hráčů, co prostě měli nahráno hromadu postav a znali všechny spawny a hrali to hardkorově. Si myslím, že hlavně ty musí být rádi, protože najednou je to pro ně nová hra. V mnoha směrech, hele, dva zajíčce, dobrý. No a Hinca ukáže. Hele, laň, OK. Laň není nebezpečná samozřejmě. Laň teďko lovit nebudeme, my se potřebujeme dostat bezpečně domů, aniž bychom narazili na medvěda. A hlavně víme, že laň se dá když tak zabít revolverem. To je 36 nábojů do pušky, to není špatný. To není špatný. Právě jak jsem jenom sbíral náboje a nestřílel jsem, že vůbec, tak... jsem nabral docela dobrý stack. Tak, teď se pomaličku... opatrně dostaneme domů. Tam zpracujeme všechny materiály a připravíme si...
To já přemýšlím, to ani není potřeba vyrábět upřímně teď ten luk, protože mě čeká Mr. Lake a mám tu hlavní defenzivní zbraň. Takže luk teď není priorita a myslím si, že si odpočinem a další den ráno vyrazíme. Do Mr. Lake. Okay. Výprava byla oficiálně úspěšná. Ale jako absolutně úspěšná, to prostě nemohla být úspěšnější. Tak. Výborně. To znamená, pojďme se podívat, co tady všechno máme, ať se toho můžeme nějakým způsobem zbavit, lomeno to tady nechat. Že co necháme v hlavním stanu? Necháme tu toto a toto. Necháme tu, co vydrží ještě, čokoládka, necháme, emerečko tady je, takže vezmu dvě sebou. Necháme tu rozhodně chipsy, necháme tu tebe a tebe. Necháme tu jedny krekry, zároveň jedno tohle. A víte co, možná i to peanut butter, protože to pak s ním až budu mít level 5 a nechci to sebou tahat zbytečně teď, tak. A necháme tu polívku. A to sami uděláme se sardinkama. Tak, to znamená, že připravíme si tady zálohu potravin pro budoucího Patrika. To je většinou poměrně uspokojivé mít zásobu potravin. Tak. Ale proč to nejde krásně vedle sebe? No, ale to kladivo vezmeme sebou, takže to... To se tady mi splyne, dáme ho sem. Jo, tady je otvírák, ale tady musím vzít otvírák, tak. Výborně. Peanut butter. Sardinky. Další plechovka, proč ne takhle, to máme asymetrický trochu. A kečupový chipsy. To není špatná zásoba. Tak. Následně, puška. Tady to je docela výborná věc. Budu se s tou šplhat někde. Neměl bych se s tou někde šplhat. Jo, hromada oleje tady je. No, ten olej bych tady měl asi nechat. Sice je tady kanistr. A stejně moc. Takže nechme tady nějaký olej. Tak, olej. Následně to berem, to si přečtem. Máme další knížku na přečtení, to jsou šípy. Vezmeme si ještě odsaď pak arrow shafts, ty si vezmeme tak 5. Protože máme pušku, takže šípy nebudou tak nutný používat a vezmeme si jednu tady necháme hlavici pro jistotu. Vezmeme si určitě tohle. Vezmeme si brousek, vezmeme si tohle. Energy my jsme našli a tady si to pak uděláme když tak látku, tady to není potřeba. Jo. Co se jídla týče, jsme na tom hodně dobře. Až na pití teda. Přemýšlím, co tady ještě můžu nechat. To pak určitě musím opravit tu pušku, když tady to tu necháme. A myslím si, že tady můžeme nechat cured bird sampling a cured maple sampling jeden. Já vím, že jsem pořád dost těžký, ale nevadí. Tak. Ukryt doukily. A chce na konzervy, ano. To je ale hezká, to je hezký. A to tady všechno necháváme, ty. Takže když už se vrátíme, víte co, pointa je, že když už se vrátíme do Pleasant Valley, ať to tady máme trochu příjemnější. No a necháme tady ten swing kit asi.
A rozhodně tady není potřeba plechovka. Že každá věc úplně zbytečně navíc je taková otravná. Si myslím, že ani tu... Ani flare nepotřebuji dvakrát. Ale jednu si určitě nechám, kdyby náhodou. Dobře. Tak, čas je docela dobrý. Sníme to bear meat, protože už nemáme riziko parazitů. Jo, a já nemám... Já mám vodu ještě. Dobrý, proto jsem byl tak těžký ještě, pravda. A teďko, jelikož máme ještě čas, tak... Nahoře můžeme číst a opravovat. Takže to tady všechno nechám. Curegut si beru s sebou. Tohle si pak taky beru s sebou a tady to jsou další plus 2 kila. Mám tady jednu Storm Lantern, nebo je to overkill? Možná budu muset ještě prioritizovat, no. Jako už by se mi fakt hodil ten baťok z té losí kůže, protože to je plus 5 kilo, který bych se mi hodně hodili teď. Ale zatím jsem nenarazil ani na losa, ani na ten batoh, takže... Hotovej, takže smůla. Ale jdeme vyčistit tu pušku teď. To je trošku priorita, takže actions, unload a clean. Vlastně to můžu dělat i v noci, blbost. To není smart, Patriku, takže teď budeme číst. Dočteme tuhle knížku. Tím máme hotovou a dostaneme další skill. Prostě progres. Tada. Další level gunsmithingu. To znamená výroby nábojů. Udržby zbraní. Super, takže máme gunsmithing 2. Crafted ammunition condition is 40%. 60% chance of ammunition component harvesting. Dobře. Zároveň tu knížku tady můžeme nechat. Předpokládám, že to se samý stalo. Tady jsem na knížkama. Už zase s tím šijou všichni čerti, s tím barákem. Bude naše knihovnička tady. Tak a... Vyřešíme žízeň. A ještě bychom zkusili číst ten Frontier Shooting Guide, ať se ho nemusíme tahat. Zkusíme to, jo, to je 5 hodin, ok. Zkusíme po hodině, když bude moc velká tma, tak už nám to zakážou, že? Kule, ještě to šlo, tak. Dobré. Ano, Eli. Máme pušku, no, to smysnula, jo. Nevadí, nevadí. Nebylo to zas tak jako akční získání pušky, ale máme ji. Našel jsem ji někde, kde jsem ji vůbec neočekával. Ha! A někdo může dostat bodíky. Polární záře je tady. Tu polární záře. Sice to světlo úplně nefunguje, jak by mělo. Myslím, že to je vykontrastovaný jako blázen, takže ta polární záře asi sotva začala. Ale... Něco málo vidět je. Tak. Krásně nám jde polární záře, to znamená, že... Ano, to je první. První polární záře, hlásíme. To znamená, že se jdeme mrknout dolů na kompy, ne? V první řadě zahneme rádio, samozřejmě. Vod? Když nic nehraje. No, vidíš, ten jako bez smůla. Bohužel. A proč? Začal hrát normální hudba a to rádio nic nedělá. The Hill? Nebyl tady někde noťas lidi, by the way? Mimochodem, já mám pocit, že musím trošičku upravit brightness, jenom lehce, já fakt vidím tušku. Je to teda jako hodně, je to hodně kontrastní totiž. Čekat, kde je? Hmm.
Počkat. Kde se? Dělá to. Brightness, jsem blázen. Se nedá upravit brightness už? Ha. To se nastavilo na začátku hry totiž, já jsem myslel, že si můžu kdykoliv upravit. Dobře. Aha, no nevadí. Možná víte, co teď udělám, asi upravím vyloženě brightness monitoru. Jep, jep, aspoň na 40%. To je trochu lepší. Tak. Ve sklepě není, on tady vlastně není komp, co? Nebo je v jiný místnosti nahoře? Se podíváme ještě. Ani rádio nehraje, to jsou věci. Jako můžeme něco dělat samozřejmě, jo, teďkon, ale... jsem měl za to, že tady počítač byl někde. Bylo rozhodně v těch jiných lokalitách, no. Až přijdeš do hlavního menu, tak tam ji změníš, jo, úplně až v hlavní menu. Aha, ok, ok, díky. Díky za info. Teďkon vyloženě jedu do, no, jedu. Tady to moje nastavení není, je strašně, já nevím, jak to vidíte vy, jo, možná to vidíte dobře. Ale já právě nemůžu, bohužel mi ještě nefunguje pořádně kontrola mýho Elgato Lightu. A i přesto, že jsem ho trochu jako odstínil jiným směrem, tak mi prostě dost svítí do očí pro tady tu hru. Takže mi to ještě zhoršuje to trochu nižší nastavení brightness, no. Hele, nevadí, v tuhle tu chvíli teda, když máme tohle, to znamená, že tady si myslím, že komp není ani ve sklepě. Myslím si, že tady v tom případě nám to je k prdu, to znamená, že využijeme ten čas na čtení. Jako by každý použil. Samozřejmě, polární záři, jestli se nemýlím. To je celé jasný, že? Poslední hodinka. Ah, shit. Polární záře skončila, takže nic. Já, mě už fakt dochází voda, koukám. Takže to budu muset sníst sardinky, které dávají trochu vody. Jo, jo, jo. A vody jako. Sardinky v oleji a je v ní samozřejmě voda. Tak a dáme, kde je ta postel? Ono je totální, a koukám. Tady. Ale Martin je tady. Nazdar dámy a pánové. A Martine. Čau lidi, my tady konečně hrajeme Long Dark. Vítám vás zde. My jsme hráli teďko na, samozřejmě na technice, která už je krásně vypůjčená. Bez toho by to nešlo. Tak poprvé v tomto roce jsme zprovoznili další Long Dark, což je skvělá survival hra a pokračujeme na Stalker obtížnost s novým DLCčkem. Takže jste vítáni. Třetí gender Martine, přesně tak. Vím o tom, že se Martin identifikuješ jako Martin Rota. Nejste jistý, jestli to gender nebo jméno, ale kdo jsem já, abych to soudil. Takže vítejte, my jsme tady v survival hře Long Dark, pokud ji neznáte, doporučuji. Ano, získal jsem zpět tvůj save, naštěstí. I přes ukradený komp a druhý komp jsem bohužel přišel jsem o savey, které byly zálohované ze starší verze hry. Bohužel jsem je zálohoval chytře jenom fyzicky v jiný složce na obou kompech a oba dva kompy jsou pryč. Nicméně aspoň save aktuální byl na cloudu, takže jsme mohli pokračovat tam, kde jsme přestali v tom novém DLCčku. Takže aspoň že tak, zde si můžete všimnout našich zásob krásně připravených. Jelibo snad burákové máslo, nebo sardinky, nebo snad maple syrup, který je teda nižší kvality, ale nevadí. Máme tady hromadu konzerv. V této hře se totiž snažíte přežít vůči hromadě živlů a žízně a hladu a vlkům a medvědům a všemu dalšímu. A zatím se nám to relativně daří, dokonce jsme teď dosáhli velkého cíle, nebo jsme našli pušku konečně. Takže máme konečně zbraň, kterou musíme dobít, teda počíst. Vlastně vydali blbost, no to je jedno. Tak ji teď konečně dobijem, abyste viděli, jak se to dobíjí, to má hezkou animaci. A musíme ještě vyčistit, teda ona není úplně v dobré kvalitě. To je naše jediná obrana proti nasraným losům a medvědům, takže to je to, co tady budeme dělat. Alchemistra tam nemám, ale mám ho samozřejmě tady, že jo. Jako, já jsem říkal, že by bylo cool nějak dostat, ono to asi nepůjde. Ale nějak reskinovat, protože oni tady mají itemy, které by mohly potenciálně být použitelný. Jakože na Alchemistra, jo. Takže udělat nějaký reskin, udělat mod. Napadlo mě udělat Alchemist mod a místo třeba Go Energy drinku udělat prostě Alchemist item. Bychom mohli zkusit, já nevím jak náročný, vím, že to lze. Vím, že lze to modovat,
Takže to je takový nápad, že bychom to mohli zkusit hrát s Alchemist modem. No samozřejmě to není jako, já vím, že energetický drink, jo, že Alchemist, samozřejmě víme, že není o energii, ale o soustředění a nabitosti, ale myslím, že jako technicky by to mohlo být docela cool. Protože nic podobného Alchemistru tady není. Prostě kafe, energy drinky tady jsou a různý čaj. Já jsem musel dělat vodu, tyjo. Kruci, jakože reálně teď. Na těchto úžasných kamnech zapálíme kamna. Musíme fakt. Jo. Chtěl jsem to poslat už Martinovi, ale skončil tip na hosta do zpátky mimo téma. Lidi z válka se nemění, dělají monitoring válci na Ukrajině, byli u Vědátora. Dobře, hele, Morbu, Jame, mohl bys mi to poslat třeba na mail? Tam to spíš nepřehlídnu, anebo mi to dej do návrhy na streamy do, do našeho Discordu. Tam to taky budu mít víc na očích. Díky. Za tip. Tak tady rychle uděláme vodu, protože moje postava už trošku... Já sám bych teda se měl taky napít, jsem říkal už před chvílí. Pořádně to nepil. 15 minut, hodina 18, tady rychle tady... Wow. Nežij s nimi, kamaráde, nežij s nimi. Víte, že ten ukazatel pode mnou jde hodně... Šel hodně dolů. To nechcem. Ano, my máme Alchemist remolci, piš. Mě vyhovují mnohem více ty Alchemist tablety, je takové praktičtější. Hele, kupi si... Já jak kdy, no. Já podle toho, jakou mám chuť a jaký chci mít nájezd, no. Takže občas, když... Když si chci dát třeba bezkofeinový kafe, ale si tomu dám vodu Alchemist kapsle. Když mám chuť na nějaký jako víc... Pít něco sladkého v uvozovkách, protože to není pořádně sladký. Nebo nějakou limču, no tak si dám nápoj. Takže to je jak jako... Podle nálady, no, v podstatě. Jo, nechceme plejtvat časem. Tak. Proč tam byl jenom půl litr, nebo nebyl? Nevadí. Já vlastně tady ani nemám moc dřeva, protože plán na tady ten den, herní lidi, je dostat se z této lokace. My jsme tady... Takhle vypadá celá mapa, lidi, to je hromada lokací v celém tomhle světě. Vteřinku, telefon. A telefon mi to nějak ukazuje blbě. Prosím vás, Míša mi vzkazuje, že nápoj je lepší než tablety. OK, takže Míša preferuje nápoj. Já preferuju tablety. A to si nikdo nevybral na reklamu na Alchemistra, to je super. OK. Jabko, citron, malina je pořadí. Dobře, já jsem fakt asi jeden z mála, co když už nápoj, tak má rád tu malinu, to je zvláštní. Ha. No dobrý, to, kvůli tomu jsi mi volala, nebo? OK. Dobře. Já to vyřídím chatu, jo? Prášky jsou ruda. Já nevím, ale já mám rád, prostě dobře. Jo, dobře. Ale tak jim to napiš do chatu, mě to říkat, víš co, já to jako vím, no. Ale jasně. Dobře. Čau. Nazdar. Jo, aha, já myslím, že máš zaplý stream. Dobře, tak to jo. Aha, dobře. Tak ahoj. Tak já jsem myslel, že Míša kouká na stream, že to, jsi tady toho všimla a ona mě jenom slyšela přes zeď, já jsem ji neslyšel. Když na mě křičela zpátky, že nápoj je lepší, tak mi to zavolala. To je hezké. My tady děláme teď vodu jenom tím, že využíváme... Bylo potřeba ještě něco jiného vařit? Já mám pocit, že ne totiž. Super. To vyšlo, neplejtováme dřevem, takže já tady nechám ještě nějakou vodu. Ale nemyslím si, že ji bude úplně hodně. Jo, no litr tu necháme. Tak, můžeme takhle nechat flašku. Jo, protože tam je už jedna připravená. Tak. No a v tuhle tu chvíli, co je potřeba udělat, než vyrazíme? V první řadě se najíst, že jo? No, mě všechny přírodní věci z... Když si dám to Rusty Dog Food, má to jenom 16%. Nedá mi to další otravu jídlem, že ne?
Já už nechci další 10 hodin se léčit. A zase jsem si nevzal ten otvírák, já jsem genius. Já občas jsem fakt genius, jo. Dobrý večer, Lolku. Dobrý večer. Ok, dobrý, dostal jsem otravu jídlem. To je dobrá zpráva. Vždycky, když máte, zpracujete něco z konzervy, tak dostanete právě prázdnou konzervu, ve které můžete pak třeba vařit čaje, kafe nebo vodu. Ale já nosím sebou většinou jednu, protože nemá smysl zbytečně jich tak hodně. Hodně je to tady to o inventory managementu, takže... Jo, měl jsem otvírák, dobrý. Takže v podstatě vy musíte hodně řešit, že máte nějakou omezenou váhu, kterou se snažíte optimalizovat, snažíte se udržet jo, hlad, žízení, údavu na úzdě a ještě do toho vybírat, co se vám bude hodit, protože je tam dost věcí, co se vám může hodit, ale v žádném případě nemůžete tahat všechny, no. Tak, můžeme se konečně napít. Dobrý večer, Vyši, dobrý večer. Tak, teďko ještě něco uděláme, než vyrazíme do pryč. Musíme tu pušku vyčistit, protože narazit na medvěda s puškou, která se může zaseknout, není smart. Takže vypadá to, že vyrazíme až popolední. No ta únava se mi moc nelíbí, ale dobře. No, aspoň těch nějakých 60-70% aby ta puška měla, no. To používáme tady ten Firearm Cleaning Kit, jenom aby, když tak uvedl pro lidi, kteří tady tu hru třeba neznají, nehráli a tak dál, tak všechny vlastně nářadí a nástroje a tak dále buď nacházíte, nebo si můžete vyrobit improvizovaný. Ale problém je v tom, že žádný z nich se vlastně nerespawnuje v tom samém světě znovu. My vlastně jedeme na permadeath, to znamená, že naše postava, když umřeme, tak je hotovo, jakkoliv dlouhý ten run byl. Ale jak procházíte ten svět, tak cokoliv najdete jako konzervu, oblečení, pušku, tady ten čistící kit, tak to všechno, jakmile vám dojde, tak je hotovo a už nikdy se to nerespawne v tom světě. Takže musíte zároveň i manažovat zdroje ve stylu toho, co budete brát z přírody, co budete používat a nepoužívat, protože pokud chcete přežít co nejdýl, což je pointa survival modu, tak není dobrý plejtovat zdrojema, tak nečekaně. A víte co, dáme tam ještě to, a jo, 77% někdo stačí, dobijem to, mně se líbí ta animace hrozně. Nábojů jako máme dost, protože jsem pušku našel až po 50 in-game dnech. Trvalo dlouho. Jediná pořádná obrana proti losům a medvědům. No jo, ukáž to? No jo. Má ten velký skill ještě. Není tam velký skill, takže nemám tak pevnou ruku, no. Tady právě navíc máte ještě jako, můžete craftit věci. Zároveň máte tady skilly, které vám umožňují jako efektivně používat jednotlivé ty věci, takže stahovat zvířata z kůže, brát si z nich maso a vnitřnosti, vařit efektivně, zakládat ohně, rybařit, používat tu pušku, střílet lukem, opravovat oblečení, střílet a udržovat revolver a vyrábět náboje. A na každou věc máte skill. Tak, hele, dost kecání. Asi vyrazíme na cestu. Jak je to s tou váhou? 42,5. Not great, not terrible. Máme všechny důležité věci sebou. Máme. Jsou ve funkčním stavu. Tady to všechno potřebujeme, dobře, jídla máme dost. Oblečení, již to oblečení jsem nechtěl zpracovávat. Dobře, uděláme to tak, že ještě tady harvestneme oblečení, které už se vám nehodí, tam můžete zpracovat právě na látky, kterýma pak opravujete to svoje lepší oblečení. Zase, není toho nekonečno. Takže decent wool to ještě taky zpracujeme, protože já mám pocit, že bych měl opravit aspoň svoje kalhoty. Ty vlci, co mě potrhali, tyjo. Tady koukám, že moje snow pants jsou trošku v nedobrém stavu, asi bych je měl trochu opravit. No. Ok, uděláme ještě rychlou opravu tady toho. 7 minut si můžeme dovolit. Ahoj, Lianox. Dnešní téma zvědátoru bylo super, to jsem rád, že tě potěšilo, Lianox. To jsem rád. Tak, a tyhle ponožky si necháme na látky, nebo... Jo, asi jo, to je 10 deka. Jo, asi jo, co tak uděláme. OK, no. Ta únava se mi moc nelíbí, upřímně. Ale měla by nám stačit tomu, abychom to je jedno. Pro nás teď, my jsme teď zhruba tady a potřebujeme se dostat sem. Není to tak extrémně daleko, ale mohl by to být potenciálně problém. Víme, že tady je minimálně po cestě jedna jeskyně, která nám může usnadnit život. Plus můžeme potenciálně vylíst climb a sejít to přes Signal Hill, ale upřímně... No, možná bylo ideální se vyspat, ale... Víte, co uděláme?
Já vím, co uděláme. Nelíbí se mi totiž ještě moc ta únava, takže dáme tak 2 hodinky spánku. A teprve pak se vydáme, sice bude odpoledne už, ale já radši budu víc odpočatej, než abych fakt riskoval. Riskování se občas nevyplácí. Občas je občas ne. Drobenek si ale. Ale, už jsme vyřešili Intestinal Parasites. Co tam mám za ten další risk? Jo, cabin fever, musíme vypadnout zevnitř, aby nám se tady z toho nehráblo. No tak opustíme bezpečí k této velikánské chaty. To je bezprecedentně velká, co se chat týče. Ještě vlastně jedna v Broken Railroad, na to narazíme. Je podobně velká. A myslím, že jsem tady nechal nic podstatného. To tady necháme pro budoucího Patrika. Dla ve sklepě, tam taky to. Já už jenom uvažuji, jestli mám tahat sebou jednu tu svítilnu. Jako mohl bych? Budu zbytečně těžký, ale... jo, to kladivo musím ještě vzít, no počkat, už je docela problém. Tak to neberu svítilnu. Co tady? OK, zahodíme. Aha, tak dobře, tak to už musíme přespat. Shit. Já jsem se, že se ještě zbavím knížky. A venku je blizzard, tak to jsem docela rád, že jsme nevyšli ven. Wow, tak teď mě docela chyba zachránila. Protože bych vyšel a přišel by blizzard. Nejhorší počasí ve hře, lidi. To by nás zabilo hodně rychle. No tak ještě jsem si čet. Vidíte, kam vás může dostat hraní, teda čtení knížek, jo? No nevím, kam vás může dostat, ale rozhodně vás nenechá umřít v blizzardu. No dobře, no tak v tom případě musíme přespat ještě jednu noc. Takže... Já to vezmu nahoru. Vezmu si vodu, vezmu to všechno nahoru a přes noc ještě budu opravovat nějaký věci a ráno vyrazíme. Jinak můžete si vsadit, já nevím, jestli ty sázky ještě běžejí na to, kolik bude polární září. Tady občas polární záře, protože to je erupce na slunci v podstatě zničily tady civilizace a občas jsou polární záře, který jako probíjejí pořádně vším možným, kromě teda i elektrických drátů. A tím pádem občas rozsvítí nějakou elektroniku, aktivují. Mohl bychom se bavit, do jaký mod je to vyloženě přímo fyzikálně možný, ale stává se to. Máme na to sázky udělaný. Tak, co budeme jíst teďko? Se nám to beef jerky a možná ještě něco, no to vypadá, že toho jídla je hodně, jo, ale v skutečnosti nikoli věk. Dáme si ještě jenom to beef jerky. Ať nemusíme jíst v noci. Tady Cliff Walsh, no tak to rozhodně, ježiš, to se křižuju, to nechci. Tak, pojďme ještě něco číst, už něco číst, co? Takže dočtený knížky, který mám dávají skryty, schovávám tady do knihovničky, tak. A kolik mi to dalo skillu? Jsem myslel, že dostanu další level. Nedostal jsem. Nevadí. Ještě bychom mohli za světla něco opravit. Bych zašel ty fusekle, nebo je to plejtvání, nejsem si jistý teď. Jinak to vítr hází střechou, jo, kdybyste se dívali, co to je. Já si opravím tyhle fusekle. 40 minut? 40 minut trvá zalátovat ponožky. Já si myslím, že jsem zkušenější šíč. Respektive Švédlena, teda Švéd, nebo to jsem na Švéd dělá po těch kruci. Kryčí, asi, tak. Tak, dáme si spánek. Ano, vánice, ano, pravda, je to vánice, máš pravdu. Ale člověk je na to už tak zvyklý. Pokusím se říkat vánice. A hele, druhá polární záře. Tak přátelé, kdo si vsadil, že bude více než jedna polární záře, tak v tuhle tu chvíli má body. Vidíte, že mám trošku ještě napálený kontrast, protože jsem ještě nenastavil přesně všechno to, že možná i vy to vidíte poměrně tmavě. Ale vidíte, že takhle problikávají právě světla a některá elektronika je zaplá. Kdyby byl v tom baráku počítač, což bohužel není, tak můžete vlastně zpřístupnit jeden e-mail na něm. Takhle můžete sbírat maily, takový zprávy z toho předchozího světa předtím, než byli všichni mrtví. Protože právě erupce na slunci všechny zničili, zabili a my už jsme tady poslední přeživší v zimě. Hruze, tak co, půjde to rádio dneska?
A to rádio nefunguje. To je bummer teda. To je vyroženě nefunguje moc proti trudomyslnosti tohle teda. Musím říct, to jsem zklamán. No a za světla můžete třeba kraftit a číst si, ono to má svoje, svoje opodstatnění. S tím, že ale... Ještě do sklepa se podíváme. S tím, že ale kdybychom vyšli ven, tak sice máme hezký pohled na polární záři, ale zároveň zvířata v polární záři jsou velice agresivní. Takže musíte si rozmyslet, jestli chcete být venku za polární záře. Jsou docela creepy a agresivní, takže... Takový potkat medvěda za polární záře, žádná zábava. Počkat... Já jsem tady to schválně sebou nebral? Asi jo, co? Asi jsem to schválně sebou nebral. Protože proč? Ta pilka, no. Víme, že tady je pilka, že jo, doufám. To je na železo, kdybychom tady chtěli zpracovávat, což jsme nedělali. Jo, počkat, já jsem úplně zapomněl, že mám tu. Ježiš, tu cabin fever. Doufám, že zvládnu noc ještě s tou cabin fever, protože to jsem úplně zapomněl. A upřímně, nikdy jsem ji nenechal dojít na max a nevím, co to dělá. A nechci to úplně testovat. Já vám ukážu, jak to venku vypadá, jenom tady v bezpečí. Tady je taková... Co tomu říká? Ježiš, jak se říká tady těm... Hle. Tak on právě svítí věci, které normálně nesvítí. Vidíte, že tady jdou světla. Máme Aurora Borealis. Lokalizovanou výhražně Long Darku. A tamhle nahoře vysílač svítí. Veranda, děkuju. Uzavřená veranda. Pff, to si nebyl schopný vzpomenout. No, ven chodit nebudeme, protože kdyby tam byl vlk nebo medvěd, tak... To je zábava, kterou teďko nechci zažít. A tady jsme v bezpečí. Proto jsem to šel ukázat sem. Ještě bychom mohli přespat tamhle v té stodole, ale... Si myslím, že to není... Jako můžeme to udělat? Je to... Možná je docela chytrá věc, co už nad tím přemýšlím teďko. No, že jsem říkal, že nemáme chodit ven teda, ale... Jsme na tom se dřevem. Blbě. Tak to nepůjdu ven. Že bych mohl umrznout večer. No, takže tak, je to krása. On medvěd má zeď verandy informační charakter. Ale záleží. Prej, nesmíš být moc namáčklej na zeď a máš šanci tam jako být v pohodě. Že ten medvěd jako když klipne zdí, tak jsi v pytli, ale jinak by neměl projít to verandou. Hrozně kontrastní, to pak musím změnit. Tak, dobře. Teďkon, pojďme teda vyčistit tu pušku pořádně. No to totiž bude ubíhat čas, že jo. Já můžu dělat některé věci se dá dělat. Tady to jde zrovna dělat i pod mě, ale... Jo, v reálu, jo takhle, no tak v reálu asi jo, no. V reálu bych úplně nutně na verandu nespoléhal. Nové sázky běží, platí od konce uzávěrky do konce streamu, oh. Či jsem se podělat jaký. Kolik bude zabitých zvířat do konce streamu, jakože odteď, aha. Zvědavý, hlavně já sám nevím, jak bude dlouhý stream ještě, protože já si budu večeřet, takže... Cool, cool, cool. A opravy už nebudou? Ne. A ty rukavice bych se mohl upravit. Opravit, pardon. A povedlo se to, dobrý, nebyl fail. Takže máme opravní rukavice, samozřejmě na opravě a kvalitě těch toho oblečení záleží pak, jaký máte staty ohledně teploty, větru, odolnosti vůči vodě. Když vás něco, nějaký zvíře napadne, tak tady máte armor a tak dál. Čím lepší kvalita, tím lépe pro vás. My jsme nabrali docela dobrý věci. Tak. Počítají si i zvířata zabitá jinými zvířaty? Ne. Aspoň za mě ne. Já bych bral zvířata zabitá mnou. Teda kdybych já vytvářel tu sásku, nevím jak to myslí Eli, že jo, to nebudu kecat. To jako vymyslel jako moderátor, že jo, co? Tak, lidi, já už přísám bohužel, jakmile bude ráno, tak opustím tento barák. Co tam moje cabin fever, to jo? No, asi dobrý ještě. No, takže musíme dát teďkon pass time, protože já nemůžu ani spát, už jsem odpočatý úplně.
Bohužel ani nemůžu craftit, protože nemám co pořád. To je hrozná škoda. A polární záře pominula. Napijem se. Tak a... Postel, 2 hodiny, spánek a už máme skoro ráno. Zkusit na medvěda, jako fouknout budu obyče, to je skvělý nápad. Vyložně skvělý nápad. Ačka, dáme fast time a nechci jít za tmy ven. Tak. Mohli bychom jako si mezi tím vařit vodu a dělat kávu, ale nechci plitvat kávu totiž. Tak jo, teď už si konečně sebereme svých 5 švestek, to znamená, že já si asi tady něco, abych si nebral ze svého inventáře. Tak si tady něco, co pak, že bych si dal psí žrádlo do začátku takhle, co? 62% a 49%. Ještě bych si mohl ohřát něco. Kolikže mají kalorií? 450? OK. Dobře. Rozděláme jeden oheň. Rychlej. Jde o to, že když si ohřeju nějaký jídlo, tak kromě toho, že mi zasytí a dá mi něco málo vody, když je v tom voda, třeba v tomhle je, tak navíc dostanu na chvilku bonus warmed up, takže venku mi nebude taková kosa, takže se řekl, že to za to stojí teď. Ještě tamhle budu se přihodit jednu větvičku. Spíš nám to tam metosu. Trošku mý kalorii, ale byla v horší kvalitě. Tak. Tatatatá. A máme bonus. Necháme tady zase plechovku z toho, protože ji nechcem tahat. No. A já jdu teda. Přežiju s tím jídlem, co mám sebou. Vezmu si čokoládku, tak. Dobře. Asi jdem. Pušku má. Nabijeme tu pušku, ano. Úplně vidím, jak by na mě běžel ten medvěd a jenom to zvládnu. Cvak. To neznamená, že ho trefím, když se na mě naběhne, jo, jenom. Tak. Dobrý. Pušku máme, revolver máme. Dobrý. Jídlo máme, nářadí máme. To máme, teďka máme. Kůže na záplatování máme, spacák máme. Výborně. Tak, já si rychle odsoučím, dojdu si pro vodu. A vrhneme se ven, jo? Jestli už nebyla, ne, já jsem ji čistil znova, Eli. Já jsem ji znova čistil, nahoře, když jsem šel spát. Prb. Neběhl medvěd dovnitř nebo něco, já to schválně nechávám zaplý. Aby to bylo jako real.
Jo, nabíjel jsem ji třikrát, protože jsem ji čistil třikrát. Správně. Tak. Hele, já tady ještě musím sníst něco, protože to je nesmysl odcházet ven to. Takhle hladovej. Tady toho zbyde dost. Psi blbost. Tak. Teď už fakt, hele, teď už to myslím vážně, že půjdeme, no? Jsem byl tady docela hodně plechovek teda. Uklidíme to trochu, tak teď už jdem. Teď už mizíme. Toho syropu je mi skoro líto, ale ten prostě zůstane, tak. Tohle jsem říkal, že tady necháme. Všechny tady ty věci, protože už jsem takhle zbytečně hrozně narvaný. A jdeme. Jo, tak tady to ti nějak nebudu rozporovat, Eli, protože v tom já se nevyznám. Čip si tu nechám, víš co, mám hromadu věcí. Tak, až. Furt byl nějak klipuju. Ten oni mi zrovna dají mlhu. Já potřebuji mít přehled, kde je medvěd. Protože tady vyloženě obchází a... A laň. Já jsem nechal expirnout ten warming bonus, to jsem porec teda. Mě to prostě chtějí udělat dramatický. Jdu správně? Já myslím, že jo. Tady v tým lze fakt těžko říct, ale myslím si, že jdu správně. Ah, Rebarbara installuje Long Dark. Nice. Jo, já jsem přišel tady z toho úhlu. Zajímavý. Proč ne? Jsem vyloženě šel víc všechno, než jsem chtěl. Tak. Abych fakt měl být nějaký ten. Nějaký promokód, tyjo. Hromada lidí už nainstaloval Long Dark tady těm streamu. Tak, přejdeme silnici a teďkom přichází ta zábava. Teďkom jdeme do kopce, kudy? Tudy nebo tamhle tudy? Tudy, myslím? Ty jeskyni? Jo, tudy, že jo? Myslím. Bych řekl. Já nesnáším mlhu. Se trochu zvedá. Jo, tudy je to k té jeskyni a tam vpravo je ten climb, takže... my chceme jít tudy. A dostat se tam do toho kopce. Tady je ten climb. Jo. Ten chceme. Že jo. Toto je jeskyně, ve který jsme dělali ten achievement na 3 dny v kuse rozdělného ohně. Teda táboráku. Na Voyageru, ne tady. Takže tady máme když tak checkpoint v úvozovkách a... Tady se dostaneme nahoru. A půjdeme k té... jeskyni, co potřebujeme projít do jiné oblasti. Nás se zvedla, toho jedna tady necháme. Oh, shit, na to jsem zapomněl. No to není dobrý. Fán, hlbete. Alternativy tudy. Delší cesta, super. Dá se to vyjít tudy? Já se obávám, že nedá. Nejsem si jistý. Nebo dá? Kdyby to šlo, ono to asi půjde, tyjo.
Mohlo by to jít tudy. Zkusíme to. Protože jinak bych to musel fakt hrozně moc obcházet. Bude to nebezpečný kvůli tomu, že to je velice šikmý sklon a mohlo by si zvrtnout kotník. No. A už to tady máme, no tak uvidíme. Máme mačky, což by mělo být zpevněný, ale... Vidíte ten symbol, takový ten trojúhelníček vpravo, dole? To znamená, že jsme na šikmém terénu a můžeme si vyvrtnout kotník. No. OK. Jsme zvládli dobře. Jo, jsem Stefane, přišel jsem na to. Vzpomněl jsem si. Tak, kudy je to nejbezpečnější? No uvidíme, tady podle mě budou vlci, ale já mám tu plušku kvůli Mirrorovi případně. Já si nepamatuju tady jejich trasy. Ani pořádně nemůžu, protože je změnili, ale... No a na vlky asi narazíme. Je ale Kevin. Klikneme jenom. Gary the cat, my lonely friend, I'm grateful enough for the time we spent. To jsou takový monumenty, který dělali lidem, kteří podporovali kdysi dávno na Kickstarteru. Můžete jakoby sbírat napříč hrou. Nic z toho není jenom achieve, myslím. Možná ani ne achieve. Myslím, že to není na achieve. Tak. Vlci, cool. Ne cool, ale... S tím se vypořádáme. Myslím, že musím směřovat pořád tamhle. Bude další. Tamhle je cesta nahoru k tomu vysílači, to znamená, že myslím, že jdeme správně. Pokud se dobře pamatuju, tak touhle cestou bychom měli dojít k tomu posedu. A od posedu už to je kousíček té jeskyni. Tak uvidíme, jestli jsem dobře zorientovat. Já jsem chtěl kreslit mapu, ale nejdeš jsou kolem vlci, víš? Já si tady kousek popojdu. Aspoň na ten kopec a zakreslit mi tam. Taká mašina mrtvola, těžko říct. Okej. Okay. Dejíček a jeskyně. To je medvědě, to je jeskyně medvědí nebo? A jo, tady ten posad, okej. Okay. Dobrý, tak to jsme šli velice dobře, překvapivě. To je dobrá zpráva, protože tamhle někde je ta jeskyně už. A tady jsem kreslil mapu. Jsem to nechával. Kreslil jsem mapu na Hunter's Bed. Kreslil, když jsem tady. Takže tady akorát, tady jsem mal, kreslil mapu, no tak. Není to nutný, hele, to už necháme bejtečkon. Hunter's Blind teda. Budeme, tady už není nutný kreslit mapu, takže rovnou tamhle myslím je ta jeskyně. Ale bychom mohli zvládnout dostat se do Mr. Lake za jeden in-game den. Jehle. Laň. Necháme ji žít teďkon. My jsme v krizi a bylo by to zbytečný zdržovák teď. Tamhle myslím je to hezky. Jsem jí při prvním playthroughu jsem jí xkrát oběžel, nebych si ji všimnul. Se, jako, to procházíte tady údolí a neuvědomíte si, že tamhle nahoře je schovaná jeskyně. Takže se k ní dá dostat docela blbě, protože myslím, že to je jenom takhle. Že musíte jít fakt podél, relativně neintuitivně, tady podél skal. A jenom tudy se dá k ní dostat. To jsem jí párkrát přehlídnu. Nebo ona nezabila lidi, že jo? Lidi umrzli. Sluneční bouře zničila elektroniku a tím pádem i svět jako známe a lidi pomrzli a pochcípali. V důsledku toho. Na kolaps infrastruktury a se silnější zimu, než jak to byli schopni zvládnout. Zvířata se přizpůsobila nějak, no. Samozřejmě ta hra není perfektně realistická, jo? Oni sami říkají, že není, ale... Tak jdem pryč.
Opouštíme Pleasant Valley, díky bohu za to. Nemám rád tuto mapu. A... proč mám najednou Benefit Surfing, který jsem předtím neměl? To je na chvilku Zuli Camp Points, to nevím. OK, když nad tím přemýšlím, jedna blbá věc, já jsem si neudělal louči, co? A nevzal jsem si sebou tento světlo. Nevadí, vykraftíme louči docela rychle. Myslím, že na to mám všechny nutné věci. Že jo? Jo. Přebíme si louči. Ahoj, Negre, čau čau. A... a jdem. Takže jednu oblast jsme opustili. A teď se chceme dostat do Mr. Lake, což je oblast, kde jsme za A začali. Vlastně ne, my jsme začali v minulém playthrough. To je takový spojovací hub, kde máme základní tábor teďkon, prozatímní. Tam si uděláme, tam si sebereme luk, uděláme final check těch zásob a vyrazíme, nevím jestli dneska, to asi rozhodně na tomhle streamu, ale uvidíme, jestli budu streamovat ještě po večeři, to uvidíme. A pak vyrazíme už směrem k novým oblastem. Takže cíl teď je dostat se do Mr. Lake na základnu. A příští stream bude o tom dostat se Forlorn Muskeg a Broken Railroad směrem k novým oblastem. Přemýšlím, která z těch cest byla ta správná tady. Myslím, že tahle. Jedno dřevo si vezmu, kdyby náhodou. Myslím, že to bylo tudy. Žirafu to nevidím, a ty jsi někdy v Kanadě viděl žirafu? To je ostrov u Kanady, to se tady to odehrává, by bylo jasno. Měl jsem jít doleva, teď se nejsem jistý. Vyšel doleva, bude se tady to vracet? Pokud se to bude vracet, měl jsem jít doleva. Ne, nevrací. Wow, ten systém je docela rozsáhlej tenhle. Okej, tudy. Holy shit, takovýhle clearing? Co vůbec nepamatuju. Cool. Tohle si z dolení vezmu. Jsem nejde asi klikal tady, ale... tak, tady už nepotřebujeme světlo. A to jsme docela rychle zvládli tohle. A nyní bychom měli být v Ravine. Teda Vining River, pardon, Vining River. To je takový údolí, který vede k vodní elektrárně, skrze kterou se dostaneme do té oblasti, kam teď potřebujeme. Nejdřív něco pojíme. Važuju co? No, mohl bych si dát ten maple syrup, ale... možná bych měl, když na to koukám. Skoro je mi ho líto, ale zase nemůžu nechat zkazit, jo. Tak jo. Dejme si, přátelé, javorový syrup, který je fakt málo. Dopřejme si, jo, trochu. Om nom. Tady by být medvěd nebyl, neměl, takže... maximálně vlk v zadní části tady tý úžiny. To byla taková spojovací oblast tohle. S tím mají taky zoo. Tu zatím, jako pravdou je, že nějakou větší aglomeraci zatím neotevřeli. Ty nové oblasti, které plánují vypustit v průběhu tohle roku, jsou letiště, taková industriální důl a spojovací oblasti kolem toho a ještě jedna, ne? Letiště, industriální důl. Co bylo ještě? Ještě něco. Jsem to úplně zapomněl. Ale nějaká velká aglomerace někdy třeba za rok, za dva byla hodně cool, no, kdyby přidali. V rámci tady toho psa, něco jako město, vlastně, hlavní město. Já třeba, pokud si pamatujete, když jsme se o tom bavili, já nevím, rok zpátky, tak jsem, jo, Mountain Pass, jasně, Mountain Pass, ano, to bude hodně vertikální, víc než Ashkenon, říkali. To je pravda. S tím, že právě já jsem říkal, že by to bylo cool, kdyby přidali jako novou oblast nějakou aglomeraci třeba s letištěm.
A oni přidali to letiště. Takže já jsem částečně happy. Že naše představy se trošku vyplnily. Ale moje představa byla, že by to bylo letiště v rámci nějakého města, no. Pravda je, že vzhledem tomu, jak designujou tady věci a že to je malej tým, tak udělat město bude náročný jak blázen pro ně. To je tým, který se snaží dělat věci pořádně, který se snaží své zaměstnance nezdírat z kůže. A pak to taky tak vypadá, že prostě nemají brutální termíny a nejsou teda schopni dodávat, to je ta elektrárna, nebo tam se týčí. Nejsou schopni dodávat jako obrovský věci za krátký čas. Tady se ještě zakreslíme mapku, tady by měla být taková jeskyně. Myslím, tady u těch roztomilých zajíčků. A jenom se náhodou podívám, jestli tam nebude nějaká šikovná věc, co by se nám mohla hodit. Dřív se tady seberu ty mechy, jsou mají takový antiseptický účinek. Hello there, Frozen Johnny, nazdar. Tak si to necháme. No a něco vzadu vidím. Co to vidí oko mé? Tu jo, docela dost věcí. Panečku, knížka tady je, nějaký jídlo. A ohniště. Jak jsme na tom s těma uhlíkama? Jak? Ne, 8 jich máme, dobrý. Se nemá smysl brát nový, ne? Mě to někdy jsou. No hele, sirky a tenu sardín? Hele, ty sardinky tady asi nechám. Kdyby byla extrémní krize a pospíchali bychom tudy. A ty sirky asi taky, jich mám dost. Necháme to tady jako takovou zálohu. Plnou, kdybychom se potřebovali tady ohřát. Já sem hodím i tady to dřevo. Kdybychom se přesouvali mezi těma dvěma lokacema, budíš toto záloha. To je, on se to z dlouhodobýho hlediska vyplatí nechávat si takovýhle zálohy. Nevíte, kdy se vám to může hodit. Když jste zrovna v pohodě teda. No a teď uvidíme, jestli na nás bude čekat vlk v té finální části téhle zóny. Vzhledem tomu, že vyje, tak asi ano. Tak uvidíme, jestli mu zdrhneme, no to nevím. Třeba mi dovolí hrát v práci. To nevím. Zoo, které ovládá tučňáci. To by bylo ale zajímavý jako twist. V Long Darku. Tady zjedna zoo ovládá na tučňáky. Tak tamhle lidi nahoru se musíme dostat. Toho dosáhneme takovým zajímavým adrenalinovým výlezem nahoru, pokud teda vlk se nerozhodne. Že to už jenom tudy nahoru? Jo, tudy už nahoru, já bych to přešel. Tak to je dobrý. No správně, že jo. Teď jsem úplně znejistil. Nebo ne? Teď fakt nevím. Myslím, že jo. To vypadá, že vlk byl v zadní části toho jezera. Že tudy se normálně dostaneme nahoru. Akorát tady jsou vlastně na tady té straně, kam vylezem, tak tam jsou dveře, které se dají otevřít pouze zevnitř. Což nás dostane do takové zajímavé prekární situace. Oh. Takhle se mění počasí tady, jo? Dobře. Nejsem já v nějaký jiný části teďkon? Že jsem. Tady nemám co dělat totiž. Tady to je slepý, ne? Oh. Já jsem chtěl vylíst o kousek dál totiž. Tady já jsem chtěl vylíst. A tak to jsem se vylhnul vlkovi, takže tady se navlnul vlkovi. To jsem ani nevěděl. To už jsem tudy šel xkrát. No ale dva jsou tady dokonce. No tak to... To jsme objevili dobrou zkratku. Oběhnu, kdyby nás chtěli sledovat. Jenom lehce. Chudáka vyčerpám. Hraješ a easy? Ne. Hraju to na stalker obtížnost, to je třetí ze čtyř. Nejtěžší. Interloper je brutální moc. To by mě ani tolik na streamu nebavilo, abych se přiznal, takže... Hraju teď nově postavu na stalkera s tím na tom DLCčku. Předtím jsme hrali Voyager hrozně dlouho, což byla druhá obtížnost. Nejlehčí. Tak a teďkon... Tady ještě se prohlídnu, jestli jsem tu něco nenechal. Ale, jo, nechal, okej. Okay. Ale prázdný.
No a teďkon si můžete všimnout, že zde by se dalo vlézt dovnitř a projít vlastně nahoru tou budovou. Jenže ty dveře se dají otevřít jenom zevnitř. Takže já se dostanu dovnitř. No, tamhle z té strany. Takže teď. Opatrně. Nezapomeňte. Teď mám pocit, že se něco buglo, protože ty textury jsou strašně low res. To není normální. Takhle nemají vůbec vypadat. No, ne, to je to nějaký bug. Doufám, že to je jediný bug. Strašný pohled říkáš? Takový krásný výhled. Je no. Nezapomeňte na tu permadeath, jo? Když blbě šlápnem, je konec. Tak, tuhle výšku bych nepřežil, tak. A kdybych ji náhodou přežil, tak ty vlci by se postarali o to, abych to nepřežil. Tak. Už jsme tady byli, nebo ne? Mám pocit, že ne. Tady je mrtvý jelen. Trochu to tady prohledáme. Zaklesit to z vrchu, já už jsem to dělal podle mě. Vidíš, už to mám zaklesený z vrchu. Jsem nezakresl tu jeskyni, no ale. Tyhle, ten by mohl mít, ale má kůži jelení. Ale to asi stáhnu a odnesu tu kůži nahoru. Bylo tady něco? No fucking way. OK, tak to bych nečekal. Já jsem si řekl, že se podívám, jestli náhodou tu něco není. To je první customizovaný item, co jsme našli. Oni přidali customizovaný itemy. Holy shit! No tak to není možný. Ty vole. OK. Nově v tom DLCčku přidali různé verze zbraní, které normálně neměli. Verze. A to je první, kterou jsme našli. Vaughn's Rifle. Ta je pěkná. OK, já mám pocit, že už ani nemůžu chodit tady s tou závažím, ne? Můžu? Aha, to není tak hrozný. Můžu. No tak to počkej, jo. Hunting Rifle a... Jo, tady je. A weathered 303 rifle covered in epoxy and duct tape. Its patchwork exterior hides an improved firing action, a handy tool when working the various industrial sites and power stations that are Great Bear Island. Fragile and deadly, just like its owner. Takže bude nějaká, bude výkonnější, ona je totiž těžší, ne, ona je lehčí. Ona je lehčí než ta standardní lovecká puška. No to musíme prozkoumat, to je epesní teda. Tak to je nádhera. Tak já tady ještě s dovolením stáhnu toho jelena z kůže, jenom aby se neřeklo. A vezmu si to maso mimochodem. Nice! To je hodně dobrý run teďko. Tak a jakonce odplazíme tady nahoru. Vám, že mi to dovolí vyšplát nahoru aspoň. Už jsem přetížený jak hovado. Scrap metal tu necháme. Dřevo taky. Oh! Prosím pěkně. Nechci, děkuju. A tudy se dá právě vylíst. Vyšplhat se, přepadnout oknem. Tak, a jsme vevnitř. Jsme v té nejzadší místnosti, ne teďkon? Jo. Já mám pocit, lidi, že jsem fakt trošku ponořený do textury, proto se mi občas tak divně trhá. A nejsem schopný se z toho dostat, možná nějaký... Jak to vypadá vůbec? Teď ji používat nebudu, ale pak... Jo, my jsme nenašli ten memento key. Tady je furt ten lockbox, na to musíme myslet. A samozřejmě, že tady jsou počítače, že? No nic, jako musíme projít celou tou... elektrárnou. Tady jsme to ale prohledávali všechno, takže tady by nemělo být už nic, abych se tady zdržoval. Martinovo pončo tady samozřejmě pohozený. Ne snad. Košile. Tak. Teď se musíme dostat tím komplexem zpátky nahoru. Kolik je? No to je akorát lidi, protože já bych se chtěl zachytit na večeřet. To znamená, že jakmile se dostaneme nahoru,
tak to bude úspěšné dokončení této části streamu. Já pak ještě dám vědět, když tak, jestli budu streamovat po večeři. Ale to je velmi úspěšné dokončení této části streamu. Ano, to jsou dráty na zemi, které občas probíjejí, přesně tak. Takže kdyby byla polární záře a šli byste tudy, tak některé regiony vůbec projít nemůžete a některé musíte obejít kreativně. Jinak by vás to zabilo. Ne? Nic? OK. Tak. Vzhůru. To je dlouhá štrka, já vím. Ale ven nás to vlastně dropne v týny za tudy. To jsou mimochodem ty dveře, které vedou ven k těm dveřím, které mají jenom jedno otvírání právě. Takže, víte, emergency exit only. Takže nope, na to klikat nebudeme. Jo, no, jako já nevím, jestli to zabije nebo ne. Ty tu zónu znáš, není to cheatování? V čem? Už se říká hraní. Známý, no. Tak hrál jsem Long Dark, že předtím. Tak. Samozřejmě jsem se to musel nějak naučit, že jo? To znamená, že jsem to hrál. Počkej, proč je tady tohle? A, ah, sirky. OK. Nepotřebujem. Teď už jsme v té horní části, kam jsme se chtěli dostat. Já už jsem jednou dostal ránu drátem, no. Nevím, kde přesně. Ale já jsem měl pocit, že jsou jako různý. Samozřejmě, ano, problém je, když máte třeba nízký APčka, nebo když dostanete ránu víckrát, no. Zabije mám dojem, když zkusíš projít skrz, ale můžete to jenom zranit, jo. Jasný. Myslím, že tady třeba, tady, když je polární zařad, přes tohle to podle mě projít nemůžete. Myslím. Tady to probíjí kompletně, takže musíte být buď na jedné straně, nebo na druhé straně elektrárny. Když čulujete tady a je polární záře, tak neprojdete na druhou stranu, myslím. Samozřejmě jsem to netestoval, nejsem blázen. A jsme tu? Jsme v našem pseudo základním táboře v Mr. Lake. Podívejte se na to, jaký jsme tady nechali zásoby hezký. Super. A tady, Nice. Dobře. Takže. Zjistím já nějak vlastnosti těch pušek, nebo je prostě musím otestovat? Mně se líbí, že ta puška je lehčí totiž. To se mi na ní moc líbí. My bychom mohli do nové zóny s novou puškou. Tak. Cool. Já počkej, já to nemám kam položit teď. Sem. Nice. I'm not sure I can carry much more. To je naše záloha, kde se na chvilku odpočinu, nechám tady ty věci, tak. Tady by se dali vyrobit i šípy a tak dál, tady to pak musím uvařit. OK. Hromada léků teda, až moc velká hromada, troufu bych si říct. Necháme tu zálohu. No super. Já vím o tomhle, protože víte, co možná... Ne, to uděláme příští stream, já o tom vím, že tam jsou náboje. To nebojte, na to jen tak nezapomenu. Takže to, co já teď rychle udělám, je, že si dám tady granola bar. Napiju se vody. A pro teď... Tak. A pro teď to asi ukončíme a... Myslím, že ten plán lidi, jo, super, máme novou pušku. Jo, počkej, mi to ukazuje Mountain Town ještě, tady nejsme. To je proto jenom, že jsme v té... to ukazuje blbě, jsme tady v Mr. Lake. Teď jsme tady. V Carter Hydrodem. Z hlediska mapy jsme vlastně dneska přešli odsaď, z Timberwolf Mountain. Jsme prošli přes Pleasant Valley. Doly tady přes Winding River, která ta ani není zakreslená, tudy? Tudy, že?
Do Mr. Lake. Dokonce nejsem jistý tudy? Nějak tudy. No a náš plán je dostat se sem ještě k chatičce, tam se vzít luk, zhodnotit, co potřebujeme a co ne. A příští stream teda vyrazíme do chatičky a pak půjdeme přes Forlorn Muskek tady rovnou. Ten nebude vůbec prozkoumávat, ten necháme teď bejt, to je hnusná bažina. Do Broken Railroad a tam se pokusíme najít vchod do těch nových oblastí tady. Takže to je plán na příští stream. Takže myslím, že docela úspěšný teď, bych pravdu řekl. Jsem rád, že jsme to našli. Hezké, moc hezké. Jako poslední stream, když jsi nechal pušku z 10 nábojů v jeskyni pod summitem. To jsem udělal? Fakt? To byl ale ten předchozí run, jo. To jsem fakt udělal, Stefane. Jako je to možný. Já tě nebudu rozporovat, je možný, že se to stalo. Proč byla soutěž, kolik arů uvidíme, měli jsme mít soutěž, kolik pušek dneska najdeme. Co tam bylo další, kolik umře zvířat ještě, co? Není tohle náhodou taky Aurora Borealis, přátelé? Něco slyším, ale nic nevidím. A protože zrovna začala a buď moje hra už fakt buguje, anebo... Něco slyším, ale nic nevidím, což mi přijde trošku creepy. A mělo by to být Aurora ani z jinýho. Oh, tady jsou ty kabely všude. Jo. Dobře. Hele, asi má být Aurora Borealis, nicméně... Vizuálně nevypadá. Že by byla. Dobrý. Balíme to. Což ale samozřejmě zároveň znamená, zní to jako výboj, ano. Jo, teď už je to slyšet všude, ona začínala zrovna. To znamená, že to zakončíme za polární záře pěkně. Nice. Nice. OK. Dobrý konec si myslím. To znamená, že i začneme za polární záře příště. V tom případě, vrátili a drazí. S tímto pohledem se s vámi teď rozloučím. Děkuji vám mnohokrát, že jste přišli na tento stream. A omlouvám se teda těm, kdo si teďkon sadili na to, že pomře ještě spousta zvířat, já nevím, zavedli jsme vůbec něco, já se obávám, že ne. Já se obávám, že jsme se všemu vyhli. Úspěšně, takže... Je to tak? Zdá se mi to? Žádné mrtvé zvíře, no? Je správná odpověď. Stonks, no. Doufám, že mnoho lidí nepřišlo o bodíky. Minus 40k dneska, oh shit. Víte, co lidi příště uděláme? Já se přesadím na 3 plus zabitý zvířat. Přesadil jsem Patrikovou krvelačnost. Nebo je to taky tím totiž, že byly killy předtím. A možná příště, víte, co lidi uděláme příště? Že řekneme, jak dlouho zhruba budeme hrát, protože od té sázky jsem měl v plánu hrát tak hoďku a půl max a to... Ano, byli jsme schopni zabít 5 zvířat za 10 minut v jednom bodě, možná víc, ale to se nestalo teďko, no. Já jsem dělal 10 a získal 30, 1000 a získal 30, to se vyplatí a víte, píš už vyhrál. Výborně, ale lidi, já už mám taky v plánu nějaký odměny, abyste měli za co utrácet. Takže díky moc, že jste přišli, když tak ještě já dám do Discordu vidět, jestli budu streamovat večer po večeři dám echo, nejsem si teďkon jistý. Nicméně za mě... uvidím Fidro, dám echo. Nicméně jsem rád, že... Jako takhle, můžeme to udělat tak, že... No, ne, uděláme nový sázky pak. Nový sázky, a to ukončíme, mělo by to být správně takhle. No, takže tak. Za mě super začátek Long Darku do novýho roku. A samozřejmě strašně moc díky ještě jednou Slovensku za to, že můžeme na té mašině od něj. A samozřejmě Skillzone za to, že můžeme jít na ostatních věci od něj. A Fluffovi za to, že můžeme slyšet pravděpodobně neúplně špatný zvuk.
z toho, co jsem testoval od něj, a samozřejmě Martinovi ještě za to, že tady mám sekundární monitor, na který se koukám, abych mohl číst chat a mít OBSko zaplý. Takže super, díky moc lidi. Mějte se fajn, dobrou chuť taky, pokud jdete večeřet, a já vás někam předpošlu, a když tak se ještě uvidíme, jo? Zatím, čau.